Tak, já všem přeju krásné nedělní odpoledne. Chvilku počkám, než se nám tady trošičku nazbírají lidi. Nebojte, video nebude dlouhý. Jenom vám chci dneska ukázat to, jaký hoaxy a jaký lži a jakou propagandu si pořád neustále vymýšlíme. Jak všichni víte, tak já teďkon pracuju na rozboru těch globálních paktů, respektive už rozjíždíme od zítra tu kampaň, jak jsem vám říkal. Teď momentálně dávám dohromady list s kontaktními údaji našich poslanců, takže dneska večer to snad všecko stihnu poslat a od zítra teda to spouštíme naplno. Jinak dneska večer budu vysílat ještě jednou, budeme vysílat společně s Jirkou Černohorským a tam si téma globálních paktů rozebereme trošku víc. To dnešní téma, nebo toto video, který teď sdílím, tak je o tom, jak vůbec žádná kriminalita není, jak takzvaní uprchlíci vůbec žádnou kriminalitu nepáchají a jak my všichni jsme hrozní xenofobové, rasisté, nacisté a fašisté. Já se omlouvám, já si ještě rozsvítím jenom světlo, protože koukám, že ta kamera to nezabírá dost dobře. Tak a teď v 16.00 na pro Sieben tuším, ne, na kanále NTV, to je německý zpravodajský kanál, něco jako v Čechách ČT24, tak je zajímavá reportáž, tu reportáž vám pustím a něco vám k tomu řeknu. Protože takovýhle reportáže zatím český programy neodvysílávají a už vůbec ne česká televize. A vlastně to, proč já se tak bouřím, když to řeknu lidově, proti těm globálním paktům, tak přesně to, co za chvilku uvidíte, tak přesně kvůli tomu nechci, aby se to dělo i u nás v České republice. Takže máme tady už celkem dost lidí, takže já vám to pouštím, budu vám to zastavovat a budu vám k tomu dávat komentář. Tak pojď. Takže tohle stojí jsou zprávy ve 4 hodiny na německý NTV. Sonntagnachmittag, hier sind die Nachrichten bei NTV. Ganz herzlich willkommen. In Köthen in Sachsen-Anhalt ist in der vergangenen Nacht ein 22-Jähriger nach einem Streit zwischen zwei Männergruppen an seiner Verletzung gestorben. Polizei nahm zu. Takže v německém Köthenu v noci na dnešek zemřel 22-letý kluk, poté, co se připletl do sporu nebo do hádky mezi dvěma skupinami dalších lidí. Tak a jako podezřelí byli zadrženi uprchlíci. Die Polizei sichert Spuren und befragt Augenzeugen. Der 22. Takže na tom dětském hřišti, který jste viděli, tak byl tedy ten 22-letý kluk zavražděn a dneska jsou na tom pískovišti v německém Köthen, to je název města, přítomní policisté a sbírají důkazy. Junge, der hier getötet wurde, war nach Auskunft von Anwohnern schwer herzkrank. Ich kannte den Jungen schon seit Kindheit. Podle výpovědi svědku, třeba týhletý paní, byl ten 22-letý kluk, který byl zavražděn, těžce nemocný na srdce. Tadle paní říká, že ten zavražděný kluk chodil s jejím synem do školy a že ten kluk je teda smutný z toho, že ztratil nejlepšího kamaráda. Ist dazwischen gegangen, weil sich die Ausländer draußen gestritten haben, wollte
Tak, tahle paní teď mluví o tom, že tenhle ten mladý kluk, co ho zavraždili, tak právě šel mezi tu skupinu těch takzvaných chudáků uprchlíků, protože tam v tom sporu nebo byla i těhotná paní a on jí chtěl pomoct. Eine schwangere Frau dabei war und wurde so massiv geschlagen, getreten in den Kopf, dass eben verstorben ist. Tak paní nadále řekla, že když chtěl tý těhotný paní pomoct, tak byl tak masivně kopán do hlavy, že svým zraněním podlehl. Aber auch Sorge darüber, dass die Stimmung bei den Einwohnern in Wut und Hass umschlägt. Tak tohle je farář, který přišel dát kytici na to místo. Samozřejmě, že říká, že se jako církev budou snažit tu situaci nebo tu náladu mezi lidma v Köthenu trošku zmírnit po té, co se stalo v Chemnicu, protože lidi jsou opravdu naštvaní. Tak a poslední informace, že dnes by měla proběhnout soudní pitva. Malu Dreyer, die Ministerpräsident. Tak, to je všechno k tomuhle případu a samozřejmě, že takovýchto zpráv jsou denně prostě plný média. To je vlastně důvod, znovu opakuju, proč já v žádném případě nechci a jsem proti tomu, aby jakýmkoliv způsobem se do České republiky dostávali takovýto lidé, kteří potom páchají trestnou činnost. Jinak jenom k tomuhle, k tomu chci ještě říct, že jsem teď včera sledoval jedno vystoupení Alice Weidel z AFD, která říkala, že podle policejních statistik těžká kriminalita vzrostla od roku 2005 do roku 2015 o 400%. Takže prosím vás, tohleto, to je jenom taková ukázka toho, co se děje tady v Německu. Takže já se s váma teď rozloučím, říkám kolem 8 hodiny, budu vysílat ještě s Jirkou Černohorským, tam se trošku pustíme do tématu dál těch globálních paktů, takže nás sledujte a prosím vás, zkuste ty informace taky šířit dál, protože my nemáme čas, máme čas do toho 11. do 10. 11. prosince a potom to, co jsem vám teď tady ukázal, bude na dennodenním pořádku i u nás, pokud to projde. Tím jsem si zcela jist. Takže se s vámi loučím prozatím a přeju všem pěknou neděli. Mějte se zatím. Takže všem přeju krásný dobrý večer. Jak jsem před pár hodinami dneska odpoledne slíbil, tak vysíláme živě. Za chvilku by se měl připojit i Jirka Černohorský. Doufám, že to dojde dobře. Já vidím, že už se mi zase to video seká. Tak já s tím zkusím něco udělat a chvilinku vydržte. Tak, měl bych tady být znova, mělo by mi to tu znova naskočit. A jak jsem napsal do příspěvku, tak si budeme povídat o tom, co se stalo ze včerejší noci na dnešek v německém Köthenu. Potom si povíme něco trošku o střelbě v berlínském Neukölln. Pak se dostaneme samozřejmě ke globálním paktům a nakonec nebo v průběhu, co vás bude asi zajímat nejvíc, tak ke schůzce s panem premiérem Babišem, protože tam, aniž bychom cokoliv uveřejňovali od naší poslední demonstrace, která proběhla v červnu, tak se událo mnoho, mnoho věcí a my vás s nima
s Jirkou obeznámíme, protože Jirka Černohorský, prozradím teď, dneska s panem Babišem osobně hovořil. Takže ahoj, všecky teda ještě jednou zdravím, nebo dobrý den, dobrý večer. Jak říkám, já počkám chvilinku na Jirku Černohorskýho, jestli dovolíte, já si jenom natočím trochu vody a hned se pustíme do těch témat, který jsem vám teď vyjmenoval. Takže chviličku. Takže přátelé, nepřátelé, lidi, co mě znáte, neznáte, to, co se stalo v Köthen, tak já to jenom připomenu. Po útoku nebo po napadení dvou Afgánců, dvou uprchlíků, z nichž podle médií měl být jeden vyhoštěn, tak z noci ze včerejška na dnešek právě zemřel 22-letý Němec, který se připojil do hádky mezi těmito dvěma Afgánci. Byla u toho přítomná i jedna těhotná žena. Ti Afgánci se hádali o to, čí dítě to je. A tenhle ten 22-letý mladík, Němec teda, mezi ně vstoupil s tím, že poté ho, aspoň podle dostupných informací, tito dva Afgánci napadli a první zprávy hovořily o tom, že ho kopali do hlavy a v důsledku těchto zranění měl zemřít. Necelé 2 hodiny zhruba po těchto zprávách přišlo vrchní státní zastupitelství se zprávou, že smrt tohoto 22-letého Němce nemá údajně tedy se zraněními způsobenými těmito dvěma Afgánci nic společného, ale že ten mladý muž umřel na vrozenou srdeční vadu, respektive na infarkt, který se mu stal díky teda vrozené srdeční vadě. Samozřejmě Němci tomuhle tomu nevěří a proto teď od tuším 18 nebo 19 hodin, sdílel jsem taky živý video, se v Köthen sešlo několik stovek lidí, kteří tam šli na takzvaný Trauer March, to znamená smuteční pochod, položit květiny a tak dále, s tím, že podle reportéra německé televizní stanice RTL tito lidé vlastně odůvodňují to tak, že zkrátka ten Němec, ten 22-letý mladík, zemřel po tom, co byl napaden afgánskými uprchlíky a v podstatě lidé ignorují nebo prostě nevěří nebo mají nedůvěru v to, že v to vysvětlení, které podalo vrchní státní zastupitelství. Tak a teďkon mi dovolte, abych trošičku sám se k tomu vyjádřil z mýho pohledu, protože já jsem samozřejmě takovéhle fabulace, co se týče příčin smrti, očekával, a to z jednoho jednoduchého důvodu v souvislosti s událostmi v Chemnic. Jak všichni víte, tak v Chemnic proběhly také velké demonstrace, a to zase v souvislosti s úmrtím jiného Němce, který byl ubodán také uprchlíky z Iránu a ze Sýrie, s tím, že státní zastupitelství vydalo jako první zprávu po těch demonstracích, že k žádným takzvaným nenávistným honům na uprchlíky nedošlo. Poté tuto zprávu ještě potvrdila a zveřejnila spolková kontrarozvědka,
takzvaný Verfassungsschutz, což je něco jako ochrana ústavy. A ten šéf téhle kontrarozvědky teď čelí obrovskému tlaku ze strany, za prvý politické strany německé SPD, sociálních demokratů, a za druhý přímo od Merkelové, protože samozřejmě těm se nelíbí závěry této tajné služby a v této souvislosti teda právě jsem i očekával tím, že dochází k zastrašování už i řekněme nejvyšších bezpečnostních orgánů tady v Německu, tak jsem očekával i, že v tomto případě dojde k fabulacím, ke zjednodušování, ke lhaní a k dalším prostě dezinformacím týkající se té smrti. Takže s tímhletím se samozřejmě budeme setkávat do budoucna víc a víc, ale ne na dlouho, maximálně právě do prosince 2018, než budou schváleny globální pakty, protože ty právě velice s cenzurou souvisejí. Já mám připravený ten rozbor právě i na tohleto velký téma. Tam jsem tomu věnoval hodně prostoru, cenzura, kde v podstatě média budou povinni o migrantech a migraci dávat zpravodajství pouze v pozitivním smyslu a pouze v rámci přínosu migrace a jejich pozitivech přímo, tak je to tam napsané. Všechno ostatní je klasifikováno podle globálních paktů jako projev rasismu, nenávisti a xenofobie. Takže počítejte s tím, že teďkon, co média ještě právě v Německu například uveřejňují, tak od příštího roku, až se přijmou ty pakty, tak takové zprávy už se objevovat nebudou, protože ten systém je bude velice v podstatě rafinovaně na základě mezinárodního práva cenzurovat. Takže to jenom k tomuhle, tomu další druhá věc. Prosím vás, než začnu mluvit o druhém tématu, zkuste někdo, ale Jirka tady je, vydržte. Chcete vzít Jasmín? No samozřejmě, že chceme vzít kámoše před kameru. Proč pak nejde před kameru? Snad se nám Jirka připojí. No, nicméně. Ahoj, Jirko. Čau, Zdenečku. Mluv dál, já tě poslouchám. Jo, já jsem teď probral ten KTN a to, z jakého důvodu se domnívám právě, proč zveřejnili ten důvod toho úmrtí tak, jak ho zveřejnili, protože tam jsou obrovský tlaky teď přímo od Merkelové na šéfa té tajné služby. Asi si to slyšel, takže tady to bude vřít. Nicméně druhý téma, nevím, jestli jsi viděl to video, co jsem sdělal před chvilkou, ano, tak viděl. Je střelba na prodavače pojízdní zmrzliny v Neuköllnu. Já jsem tam napsal, že je to, že Neukölln je muslimská čtvrť, tenkrát se mi to snažili manipulátory.cz a nějaký hoax.cz, nebo já už nefaktus.cz, nějaký tyhle ty weby neziskovek, tenkrát se mi to snažili před 2 rokama rozmluvit, že to tak není, použili k tomu nějaký statistiky z roku 2008, nebo od kdy nevím. Nicméně Neukölln společně s Kreuzbergem a Weddingem jsou 3 nejsilněji osídlený městský berlínský čtvrti vlastně muslimama. Takže proto jsem to tam tak napsal. Nicméně, kdo z vás viděl to video, tak je to docela příšerný, protože když tam ty malí děti pobíhali kolem toho postřeleného člověka, tak si myslím, že to zrovna nebylo ideální. Horší bylo to, že ten člověk, který to natáčel a vlastně živě sdílel, tak tam několikrát říkal, že 15 minut už čekají na záchranku a na policii a policajti stále nikde.
což je naprosto něco neuvěřitelného, protože v tom Neuköllnu je policejní stanice v podstatě skoro na každém kroku. Takže vidíte, že ta bezpečnostní situace v tom Německu, když se něco stane prostě, tak hold, jako kdo si počká, asi ten se dočká. Já jsem jednou na policii čekal i 4,5 hodiny, ale prostě co tomu dál dodat. Já jsem v Neuköllnu jinak 2 roky pracoval, takže vím mnohem líp než pan Cemper a ostatní sluníčkáři, jak Neukölln vypadá, tudíž mě zase na druhou stranu takovýhle dění tam nepřekvapuje, protože v tom Neuköllnu se pořád něco děje. Tak, takže to je k tomu druhému tématu a ještě jedno, taky všechny zdravím, dobrý večer. A teď odlítají dva zpravodajové z Primy do Sýrie a říkali, že je tam připraveno 2 miliony uprchlíků, jestli se to tam semele. Tak v té Sýrii mě to nepřekvapuje. My tady máme v Líbyi, v Jordánsku a v Turecku máme dohromady přes 6 milionů lidí uprchlíků, kteří chtějí do Evropy. A podle zprávy OSN je nějakých 60 milionů lidí, kteří chtějí do Evropy, nebo kteří jsou teda na útěku. Proto samozřejmě ty globální pakty a to globální takzvané pseudořešení, protože oni musí tenhle ten špunt, tenhle ten papiňák nějakým způsobem uvolnit. A oni prostě sem obrovskou část těch lidí dostanou tak nebo tak. Protože ty pakty samozřejmě jsou k tomu naprosto uspůsobený. A ta druhá taková páka na to, aby trošku upustili páru z toho pomyslného migračního papiňáku, tak jsou samozřejmě peníze, kdy se bude do... oni říkají, že do Afriky, ale oni ty peníze se budou cpat do Světové banky, jejíž takovým členem, protože Světová banka je tvořená 4 finančními institucemi a jednou z toho institucí je právě Mezinárodní měnový fond, který je přímo pod kontrolou Evropské unie. Takže tam se budou ty peníze lejt a samozřejmě to není o ničem jiným, než o tom, jak vycucat z Evropy peníze. Prostě za vším hledej peníze a ta migrační krize, to je obrovský biznis. Obrovský biznis, na který my jenom doplatíme. Nikdo z nás na něm nevydělá. Takže to jenom tak na úvod. Teďkon, co se týče těch globálních paktů, dostaneme se k tomu. Jirko, já myslím, že je asi na čase, když jsme slíbili těm lidem vlastně po té demonstraci na tom Klárově, co proběhla v červnu, že se pokusíme sejít se s panem Babišem a že mu napíšeme a že s ním budeme teda zkusit jednat právě na téma globálních paktů, tak já si myslím, že asi už je takovej nejvyšší čas na to, aby jsme lidem řekli, co se mezi tou dobou událo, protože jsme o tom nemluvili a co bude následovat plus teda tvůj dnešní osobní takovej, řekněme, kontakt s panem premiérem. Tak já to teda podepíšu a ty potom řekneš, jestli tě můžu poprosit ty tvoje zkušenosti. Dobře. Takže my hned po té demonstraci, nebo ještě v průběhu té demonstrace, nebo přední, pardon, před tou demonstrací, tak jsme panu premiéru Babišovi samozřejmě zasílali dopis, kde jsme mu popsali zhruba, co obnášejí globální pakty, jaký je nebezpečí těch globálních paktů, co budou znamenat pro Českou republiku v rámci azylu a migrace. A samozřejmě, že jsme ho požádali o schůzku. Nejdřív tam proběhla nějaká komunikace mezi Jirkou a panem Babišem. Ta nějak nedopadla, tak jsem potom pana Babiše oslovil já s tím, že pan Babiš mi přislíbil první schůzku na 27. srpna.
na 27. srpna. Tuhle tu schůzku samozřejmě zrušil, protože 27. srpna, jestli si to dobře pamatujete, tak byl v Itálii u italského premiéra Conteho, takže to jsem řekl dobře, takže schůzka byla posunuta. Byla posunuta na 31. s tím, že tu schůzku poté kancelář z pověření pana premiéra Babiše zrušila. Co se týče té schůzky, tak já jsem panu Babišovi ještě teda, já jsem teda panu Babišovi přednostně poslal ten rozbor, protože mě globálních paktů teďkon myslím, protože mě o to v té kanceláři poprosili s tím, že tedy udělají termín na schůzku novou. A od té doby v podstatě se mnou už z kanceláře pana premiéra Babiše nikdo nekomunikuje. Až do dnešního dne, kdy se s panem Babišem viděl Jirka Černohorský a osobně si pár věcí vyříkali. A já teď nechám mluvit teda Jirku. Tak Jirko? Takže já vás zdravím, přátelé. Zdenku, taky tebe samozřejmě zdravím. A dnešní schůzka, co se týče pana Babiše. Dostal jsem někdy kolem 3. hodiny SMS zprávu, že pan Babiš bude mít vlastně předvolební meeting v Praze, v Modřanech, na Sofijském náměstí. Samozřejmě, když jsem si tohle přečetl, tak v tu chvilku to byly 2 hodiny do toho meetingu. Co s tím já? Prostě klasika. Takže jsem zavolal pár přátelům, jestli by mě s tím nepomohli, protože minule vím, co se týkalo pana Babiše, tak tam proběhl nějaký útok, že jo, nějakým vajíčkem, nebo já teďka nevím. Takže jsem očekával, že tam bude nějaká větší ochránka a tak dále. Proto jsem požádal přátel, aby šli se mnou, abych tam takhle na to nebyl sám. Nicméně nás překvapilo to, že kromě klasicky toho, že tam byli politici přítomní, tak víceméně žádná ostraha vícnější nebyla nikde znát. A pan Babiš se úplně bez problému pohyboval mezi lidmi. A když jsem teda požádal tam jednoho dotyčného pořadatelu, jestli je tady pan Babiš, bylo mě sděleno, že ano, a že tady někde sedí. Takže dostali jsme se k panu Babišovi, já jsem ho prostě oslovil, a vytěpil jsem mu, oč se jedná, že jsme s ním měli, respektive Zdeněk Chytra s ním komunikoval, že byly teda domluvené 2 schůzky, že je zrušil. No a pan Babiš mi to řekl, že jeho analytici vyhodnotili Zdeňka Chytru jako velice radikálního a proto ty schůzky byly zrušeny. Takže Zdeněk Chytra byl zhodnocen jako radikální extrémista, a zkusky z tohoto důvodu se neuskutečnili. Každopádně já jsem samozřejmě nehodlal dělat nějakou ostudu tam, házet vajíčka a podobný nesmysly. A už jenom z toho důvodu, že jsem se dostal vlastně takhle do kontaktu s panem Babišem, nebyl vůbec ani důvod k tomu, co jsem měl původně v plánu, že bych tam nějakou případnou ostudu vyvolal, kdyby se mi nepodařilo právě se dostat panu Babiši a vysvětlit mu, proč se tím vlastně chceme sejít. Já jsem ještě během těch 2 hodin dokázal si stáhnout veškeré materiály, které mě posílal Zdeněk Chytra, globální pakty. Nakopíroval jsem to v epicentru, což bylo velice důležité. A tyhle materiály jsem vlastně panu Babišovi dneska předal. S tím, že jsme si promluvili ohledně těch schůzkách, tím, že jsem mu řekl, že jsem s ním mluvil v těch lidicích a že on sám mě tenkrát požádal o to, aby jsme mu nějaké informace, teda konkrétně se to týkalo tenkrát lisabonské, pardon, istambulské smlouvy. Pan Babiš mě požádal, jestli bych mu k tomu něco blíž neposlal, což jsme, Zdeněk se spojil s Ivankou Schneiderovou, že jo, dostal se ke mně nějaký ten materiál, to jsem mu posílal jak já, tak mu to následně posílal i Zdeněk. Ale z tohohle, jak už Zdeněk vám řekl, vlastně nic nebylo.
Nicméně jsem upozornil na to, co teda předcházelo tomu, proč dneska s panem Babišem, jako proč s ním dneska mluvím, proč jsem ho chtěl kontaktovat. Předal jsem mu právě kopie těch globálních faktů s tím, že jsem mu vysvětlil, že Zdeněk není žádný radikální extrémista a že jestli je tady někdo radikální, takže jsem to já. Jo? Naprosto na férovku jsem mu řekl, že proti němu oficiálně vystupuju, že jeho politiku rozhodně jako neberu. On se mi na to začal ptát, proč, no tak jsem mu na to párkrát odpověděl, že se mi nelíbí, jak devastuje naši přírodu, co se týče řepky, že to zničí naši půdu, že to zničilo vodu, že to prostě dělá tyhle věci. Což pan Babiš mě popřel s tím, že řekl další informaci, že dneska zemědělci se můžou rozhodovat sami, co prý budou pěstovat. A nicméně, takže o tom jsem si krátce pohovořil s panem Babišem, s tím, že jsem ho požádal, jestli bychom přece jenom tu schůzku tedy nemohli uskutečnit, když mu dávám svoje slovo, že Zdeněk není žádnej radikální a že opravdu, jak se na mě může podívat, že ten radikální jsem já. Jinak panu Babišovi se hrozně líbilo moje tričko, jsem Čechoslovák a ne EU-stráč. Takže se se mnou chtěl vyfotit, což jsem mu samozřejmě tuhle možnost poskytl, proti tomu já nic nemám. No a dali jsme si slovo, pan Babič mě dal svoje slovo, že úzku uskutečníme u nějakého kulatého stolu a že není problém, aby přizval i zemědělce tady k tomu jednání, aby jsme si vyjasnili, co se týče naší žlutý republiky, jako, jo? A tím upozorňuji tuničkáře, že slovo žlutý teďka mám na mysli řepku a ne Vietnamce. Tak, takže díky tady téhle debatě se nám možná podaří to, o co jsme se snažili a já doufám, že pan Babiš svého slova dostojí a že budeme moci udělat to, co jsme se snažili a Zdeněk vysvětlí určitých konkrétních bodech, kterých spatřujeme opravdu to veliké nebezpečí toho, že byste smlouvy za pomocí tady tohohle globálního paktu opravdu přijali, ratifikovali byste a tedy implementovali do našich zákonů. Takže z tohohle důvodu jsem byl právě na téhle předvolební mítingu, byl jediný důvod, proč jsem vlastně pana Babiše chtěl kontaktovat. To říkám jenom z toho, abych tady za těm chytráčům kolem mě objasnil, že jsem nešel žádat o vstup do strany ANO, že jsem nešel žádat o žádnou podporu pana Babiše, že nechci ani žádné dotace a podobné nesmysly, že bych zradil svůj vlastenecký postoj a nějak chtěl se lísat panu Babišovi, jak napsali jistí bývalí mý přátelé, kteří mě titulují Černohor a Zdeňka milují jako pravou Kutra. Takže jenom to pro objasnění. Šel jsem tam opravdu proto, aby se podařilo to, o co se Zdeněk nebo takhle, na čem Zdeněk 3 roky pracuje. A to jsou ty smlouvy globálních paktů. A pokusili jsme se to vysvětlit panu Babišovi tou lidskou běžnou řečí, jo, ne řečí politiků a nějakých poradců a dali mu jasně najevo to, že z naší zemi jsou lidé, kteří s tímhle svým naprosto nesouhlasí a jsou zde lidé, kteří vědí, jaké obrovské riziko by znamenalo tyhle ty věci prosadit do našich zákonů. Takže toliko zkuska s panem Babišem dneska na Sofijském náměstí v Praze. Víte, porozadit to, že je dnesky dokázáno. Dneska máme podzemní vodu, kterou máme otrávenou. To je zase jedna studie, která je prolhaná a Jurečka udělal úplně jinou. A není to pravda, vážně, já vám udělám kulatý stůl, když chcete, zavolám vám tam, nemeděl se na to vysvětlit.
zemědělci autorský. Jeďte, co já jsem udělal. Poslední v Evropě všechny naše zemědělci vyváželi tuto do zahraničí. A já jsem udělal ještě jako poslední, ještě v rámci těch biopaliv, které vymyslel Brusel. Já to nevymyslel. No jasně. Ano, ale... No džungle je úžasná. To je nádhera. Tady je takový malej klub blondětej, ani se neudrží na nohou, ale zkrátka je tady. A leze po kolenou a cestuje tou džunglí. Nikdy nebyli dotacena, že? Nikdy nebyli dotacena. Na hektar je, na hektar. A když si tam dáte něco, cokoliv, řepu, tak je to váš problém. Takže ta zpráva, která hovoří o tom, že pan Babiš si odsouhlasil dotaci do státního rozpočtu, je zase nesmysl. Jsi blázen, já jsem to mohl udělat, že myslíte, že se chce nechat zamřít, nebo co? Jasně, že je to nepřístup, jasně, že je to nepřístup. Ale oni lžou a já řeknu teďka, že jste pedofil, a já to řeknu stokrát, a zkuste se, no braňte se, no řekněte, že nejste, no a on mi to, počkej, tady mi to dosvědčí, tenhle mi to dosvědčí, no a co jako, a jak se budete brát? To všechno prolhané věci. Pořádku, pane. No, a je to pravda. Ještě jednou děkujeme všem spoluobčanům městské části Praha 12, že přišli sem na naší sousedskou večeři. Děkujeme, děkujeme a ještě jednou děkujeme. Politické hnutí ANO startovalo svůj kontaktní kampaň a naše sousedské večeře vám umožňují si sednout s našimi kandidáty, popovídat si o nich a dát si něco dobrého. Dotace jsou na hektar, na hektar jsou, já nevím, 6 000 korun na hektar, a co si tam zemědělec dá, to je jeho problém. No a my zveme všechny, neseďte tam kolem, nepostávejte, pojďte sem, když nevolíte ANO, proto jsme tady, abyste přišli, abyste si dali něco dát. Tak vážení a milí přátelé, sem, klidně, mám dané slovo od pana Babiše, my se nebojíme a pojďte si dát něco dobrého a nemusíte volit zrovna ANO. Ale s panem Zdenkem Chytrou a se mnou a budeme hovořit o problémech globálních paktů a těchto smluv. Proto sousedská večeře, takže můžu říci, že setkání zde s panem Babišem bylo plodné. A už teď vám děkujeme. Těším se na setkání s ním, protože budeme probírat i jiné otázky. No já jsem ve stanu ANO, tady máme naše noviny, ve společném rozhovoru s ním. Mějte se hezky a nashledanou. Kandidáty a máme tady... Tak, já jenom k tomu radikalismu, tak já se opravdu snažím zatím být neradikální. A mně ten radikalismus, ať už takovej nebo makovej, prostě nevoní. To vám říkám upřímně všem. Mně spíš přijde ale radikální to, jak se chová dnešní politický systém a myslím tím ten globální, nejenom ten, co je nastavený u nás. A prostě ty reakce na něj z mý strany jsou tomu přímo úměrný. Takže to jenom tak na vysvětlenou k tomu radikalismu. Já si myslím, že já hranice nepřekračuju, že se nikterak nevyjadřuju rasisticky vůči různým prostě skupinám lidí. Já se vyjadřuju hodně kriticky k těm, co zavinili tohleto rozdělování společnosti a tohleto vnášení v podstatě té nenávisti do té společnosti. Takže to jenom k tomu. A pokud bych byl radikál, tak můžu pana Babiše teda ujistit, ubezpečit v tom, že jako radikál by jsem rozhodně ho nežádal o žádnou schůzku, ale používal by jsem úplně jiný metody, než který používám teďkon. A můžu si dovolit to takhle říct z jednoho prostého důvodu. A to proto, že za ty 3 roky, co se vlastně věnuju tomu tématu imigrace, tak já jsem samozřejmě poznal spoustu skupin lidí nebo uskupení. A samozřejmě, že jsem se sešel nebo jsem narazil i na skupiny radikálů, vyslovených radikálů. A můžu pana Babiše ubezpečit,
že s těmito skupinami vůbec nesympatizuji a můžu ho ubezpečit a varovat ho, že pokud tady u nás dojde ta situace tak daleko, jako teď došla třeba v Německu, kde lidem opravdu přetekly nervy a došla jim trpělivost, tak tyhleti radikálové ti začnou samozřejmě získávat na popularitě a lidi za něma půjdou. Takže to jenom teda k vysvětlení. Ale samozřejmě to nemění nic na tom, že stoprocentní můj názor na migraci, na vlastně ty politické různé řešení a ty nesmysly jako multikulturalismus a genderový mainstreaming a tyhle ty naprostý úplně, to se nedá ani popsat, tak jako zůstávám stoprocentně proti. To jako v každém případě. Ale to ještě neznamená, že jsem nějaký radikál. Co se týče teda pana Babiše, tak tomu napíšu na jeho soukromý e-mail i těm milým dámám v jeho kanceláři. Už jsem je poznal všechny díky té komunikaci, aspoň teda takhle přes ty telefonáty, co jsme spolu vedli. Takže ještě jednou je tedy oslovím, jestli tedy schůzka bude nebo nebude. Samozřejmě my už vám dáme potom vědět, protože my už nebudeme před váma to dál nějakým způsobem skrývat. My už vám dáme vědět, kdyby ta schůzka teda měla proběhnout, pokud k ní dojde. Pokud k ní nedojde, tak samozřejmě bohužel. Ale pokud k ní nedojde, tak v podstatě my budeme pokračovat dál, akorát ten směr a ten vývoj těch aktivit pro zabránění tomu přijetí těch globálních paktů potom samozřejmě podle toho i tak nastavíme. Takže to jenom ke schůzce pana Babiše. Jirko, máš něco ještě na srdci teďkon? Určitě, je tady jedna taková věc, já teda říkám doma televizi neposlouchám a mám takový pocit, že přece jenom si asi naladím skrz určité zprávy. Dneska u kamarádky jsem zprávy poslouchal na televizi Nova a byla tam jedna, myslím si, že pro nás a vůbec pro Evropu potěšující informace a to, že teď, nevím, jestli to víte, ale ve Švédsku se konají volby, nebo budou se konat volby a vypadá to tam tak, že by se k moci zase mohla dostat jedna strana, která nevoní těm současným multikulturním zvyklostem a těm, co to prosazují, ale právě naopak, tak jak v Rakousku, v Itálii, tak i ve Švédsku je tu šance a naděje, že se konečně dostane k možnosti nějakého ovlivňování politické scény ta strana, která je naladěná protiimigračně. Což si myslím, že je pro nás opravdu velice pozitivní zpráva. Já jsem dneska právě, já jsem to i psal na Facebooku v krátké zprávě, dneska říkali v rádiu tady na německém, že se k moci, že, pardon, ne k moci, ale že jako druhá nejsilnější strana v průzkumech ve Švédsku je právě, oni ani nejmenovali, jak se jmenuje, oni jenom řekli pravicově radikální strana. Ano. Oni vysloveně jako pojmenovali za radikály. Tady v Německu s těma radikálama ty média trošičku sundali, protože to hodně přehnali potom Chemnicu, kdy vlastně všechny lidi označili za pravicový radikály. To ty lidi nadzvedlo ještě víc. No je takže zase se vrátili ke svému 3 roky populárnímu výrazu pravicově populistický. Nicméně samozřejmě ta retorika zůstává pořád stejná. Tak a Jirko, jestli bychom teda mohli, tak já jsem udělal vlastně 2 články teďkon zveřejnil z toho rozboru těch globálních paktů. Mm-hmm. Ten první byl úvod, to byl takovej ten všeobecný, z čeho se ty pakty skládají.
jakým schvalovacím procesem by měly projít, kde se budou schvalovat, kdy se budou schvalovat. A teďkon jsem udělal, ještě vlastně včera jsem zveřejnil první díl, nebo teda druhý díl, pardon, a ten už se týkal tématu, že budeme přebírat zodpovědnost za blahobyt a životy migrantů. Proč jsem napsal migrantů? Protože to skutečně tak je. Jak všichni víte, tak uprchlíci jsou lidé, kteří jsou přímo definováni ženevskými konvencemi, a to jsou lidé, kteří utíkají před válkou anebo před politickým pronásledováním, a žádné jiné skupiny do vlastně uprchlíků nespadají. Migranti opouštějí své domovy, a to podle teda jak New Yorkské deklarace, tak dalších návazných dokumentů, ze kterých se skládají globální pakty, nebo ze kterých se vlastně utvořily globální pakty, tak jsou lidé, kteří opouštějí své domovy z důvodu hladu, chudoby, nebo že tam mají korupci v těch státech, nebo že tam mají nedostatek vody, klimatické změny a tak dále a tak dále. Prostě lidem, kteří se daří špatně. A pro tyhle ty lidi byly vymyšleny postupy, právě které jsou v těch globálních paktech zaneseny, a byly tam samozřejmě do těch globálních paktů jsou zaneseny i povinnosti, jak my máme k těmto migrantům přistupovat. A ten druhý díl je vlastně o tom, já se omlouvám, ale mě tady tak strašně skáčou žádosti o přátelství zprávy, takže to trošku blokuje ten telefon. Ty globální pakty v podstatě dělají, když to řeknu jednoduše, ono to přímo tak není, ale aby to každý pochopil, tak oni v podstatě z každého migranta, který žije v Africe nebo na Blízkém nebo Středním východě, tak dělají uprchlíka. Prostě všichni jsou to uprchlíci. A protože je v pohybu podle OSN přes 60 milionů lidí, tak je potřeba tyhle ty pohyby, tohleto přemysťování se, migrování nějakým způsobem regulovat. Pozor, ne ho zastavit nebo mu zamezit, ale regulovat ho a řídit ho. Což se samozřejmě hodí těm politickým elitám, protože na tom se úplně skvěle vydělává. Kromě toho, že my k ním budeme mít teda ty spoustu povinností, jako platit jim nejenom tady, když budou u nás, a říkám znova, to jsou migranti, nejsou to uprchlíci, starat se tady o ně, poskytnout jim základní služby, zdravotní péči, ubytování, stravu, ošacení a tak dále, jaký prostředek na to použijete peníze a kde ty peníze, jakým způsobem se k těm migrantům dostanou, je jasný díky sociálním dávkám. A to mají automaticky. Takže, ale k tomu se dostanu později, to je až nějaká předposlední kapitola. Já se dostanu nejdřív, já teda nejdřív budu hovořit o tom, co jsem psal, a já jsem si to vytisknul, protože je to docela obsáhlý. Tady je největší problém těch paktů v tom, že celý ty globální pakty jsou vlastně postaveny na migraci jako na lidském právu. A problém je ten dodatek, který byl schválený v té Všeobecné deklaraci lidských práv, který říká, že ti migranti mohou pobývat bez udání důvodu na území cizího státu v podstatě jak dlouho chtějí, a nesmí být v podstatě z toho státu nějakým způsobem deportováni nebo prostě nuceni, aby ho opustili. Další věc je ta, že Evropský parlament, ten samozřejmě, tenhle ten, řekněme, sjednocený přístup k migrantům a uprchlíkům posvětil. A samozřejmě, že byl to Evropský parlament, který 18. dubna v roce 2018, teda tohohle z toho roku, dokonce schválil i to, že doporučuje právě ty globální pakty na evropské úrovni nebo na úrovni Evropské unie pro evropské státy, členské
pro členský státy Evropské unie, pardon, ratifikovat. To znamená, že v případě, že pokud dojde k ratifikaci, tak pro nás se to stane naprosto zcela zásadním a nadřazeným nad naše migrační a azylový zákony. Samozřejmě, že my se těma paktama zavážeme k tomu, že budeme muset, převzít zodpovědnost za migranty, kteří nežijou na takový životní úrovni, na jaké žijeme v Evropě, tady my, teď nemyslím nás Čechy, ale myslím jako celkově jako Evropany, protože tak je to nastavený. A samozřejmě, že my se i budeme muset postarat o ten blahobyt a o životy těch migrantů. Tady se trošku odbočím zase do kapitoly, kterou taky budu psát. To je kapitola o ochraně hranic, kde ochrana hranic je vlastně, tam je nejdůležitější bod na základě těch globálních paktů ten, že máme poskytovat státům technickou a finanční pomoc při hledání a záchraně migrantů. To je vlastně nejstěženější bod ochrany hranic, co nabízejí globální pakty. Jo? Jinak globální pakty kompletně otvírají všem lidem do Evropy dveře, kteří prostě mají nízkou životní úroveň, když to zjednoduším. A naše povinnost je přijímat a starat se o ně. A pozor, pokud je nebudeme chtít, tak je můžeme vyhostit. Ale za prvý, to bude taky další kapitola, oni s tím musí souhlasit, musí to vysloveně chtít a za druhý vyplyne nám z toho taky povinnost, že do té země nebo do té komunity, odkud oni přišli, tak my budeme muset vlastně finančně zajišťovat to, že tam neztratí ze svého blahobytu, jakým mu se mu dostávalo tady v Evropě. Takže to je jenom teda kousíček z těch globálních paktů dopředu, co ještě budu připravovat. Já se vrátím teď zpátky k té druhé kapitole. Samozřejmě nejhorší tady je na těch globálních paktech to, že ty globální pakty přenášejí zodpovědnost za cizí národy, vysloveně za cizí národy na Evropany. To znamená, že v podstatě, když je česká vláda, aby to zase každý pochopil, zodpovědná za občany České republiky, tak po přijetí těch globálních paktů bude česká vláda zodpovídat i za v podstatě občany nebo národy států, kteří prostě tuto úlohu nezvládají, kteří tu zodpovědnost neplní. Takže to je takový nejstěženější právě z této druhé kapitoly, o který jsem psal. Jinak se tam objevilo pár komentářů, že to není možný, to není pravda, to je nesmysl, tohle to nikdo nemohl vymyslet. Tak já vám říkám, že ano, že to mohl vymyslet. Tohle to dokonce, co vám tady říkám a co obsahují ty globální pakty, tak to obsahoval jeden pozměňovací návrh Dublinu 4. Já ho mám taky, ale na veřejnost jsem ho nevytahoval, protože se v podstatě nikdy nedostal k projednávání. Ale ten návrh existuje a v podstatě kopíruje vysloveně ty globální pakty. Ten Dublin 4 měl vypadat ještě i jinak. Oni ty pozměňovací návrhy byly tuším asi 4. Takže tohleto je v podstatě na úvod k tomu. Připravte se na to, že pokud přijme Česká republika ty globální pakty, tak automaticky přebírá zodpovědnost za chudý lidi, za nemocný lidi, teď myslím samozřejmě mimo Evropu, za lidi, kteří trpí, řekněme, nedostatkem vody, potravin, nebo v jejich zemích je například korupce. A o všechny tyto lidi se bude muset Česká republika starat nebo spolu postarat. Ono samozřejmě je to ještě potom určený, ten podíl je určený tím, jak ty pravidla nastaví UNHCR, protože to v tom hraje obrovskou roli.
a v podstatě má tam, řekněme, takovou spolu s IOM, což je Mezinárodní organizace pro migraci a Světovou bankou, tak tyhle ty tři organizace v podstatě budou určovat, kdo se bude o kolik lidí starat, kdo kolik bude přijímat na svý území, protože jestliže si někdo myslí, a už jsem o tom taky několikrát mluvil, že kvóty s Dublinem čtyřkou spadly pod stůl, tak omyl, kvóty globální pakty samozřejmě obsahují a velkým překvapením pro vás možná bude to, že my už ty kvóty částečně plníme od roku 2008 v rámci národního programu AMIF pro přesidlování. Takže pokud se někdo diví, proč je u nás, řekněme, tolik cizinců, teď cituju právě ty různý komentáře na Facebooku, tak je to právě díky tomuhle přesidlovacímu programu, který je u nás už od roku 2008. A teď ještě další věc. Víte, proč ten národní program AMIF vznikl? Je to úplně jednoduchý. Protože je to v důsledku nařízení Evropské komise, který prošlo, takže my v podstatě to plnit musíme. My jsme tenhle ten přesidlovací program prostě museli přijmout, protože si ho odsouhlasila Evropská unie na vlastně na Evropské komise. Takže to je jenom k tomu druhému dílu těch globálních paktů, těch dílů bude zhruba 10. A ty takovýhle témata si tam společně probereme a v tom posledním díle potom to všecko shrneme a já ho napíšu tak, aby byl srozumitelný úplně pro každýho. A poslední věc, kterou vám chci říct, tak jsou letáky. Já chci touhle cestou teď moc poděkovat lidem, kteří už se o letáky přihlásili, někteří mi dokonce i poslali adresu. Já vás jenom poprosím, adresu mi zatím neposílejte přes messengery, za prvý to není bezpečný a za druhý ty letáky ještě nemám úplně hotový, takže budou v průběhu snad tohle z toho týdne dám dohromady a já ty letáky potom, já budu potom sdílet takovej webový formulář, přes který si ty letáky budete moc objednávat. Já chci samozřejmě poděkovat i těm lidem, kteří chtějí na ty letáky přispět a posílat peníze, protože samozřejmě čím víc těch peněz bude, tak tím víc těch letáků se může udělat a rozposlat. Je to hodně nákladná verze sdílení informací, ale já teda nemám 10 000 na to, aby jsem nechával vytisknout, já nevím, 100 000 letáků, takže jsem opravdu moc rád, že ty lidi si to sami takhle, že jste si to sami takhle prostě se nabízíte na tu pomoc a já myslím, že se nám to podaří, že se nám to podaří docela dobře rozjet. Proto já se snažím ty letáky teď udělat do nějaký pěkný grafický podoby, právě proto, aby zaujala i lidi, aby to prostě jenom nevzali a nevyhodili, ale aby je to zaujalo a podívali se dovnitř, o čem to je a aby se ty informace o těch globálních paktech dostaly ven. Protože, znovu zopakuju, my máme čas opravdu jenom do toho 10. prosince a jakmile odjede minister vnitra nebo pan premiér Babiš do Maroka s tím, že budou mít od parlamentu odklepnuto, že to můžou přijmout za Českou republiku, tak říkám rovnou, že jsme prohráli v migrační krizi, protože potom už přísunu migrantů a obrovských finančních odvodů, Bůh ví kam, prostě tak už tomu nezabráníme. Tam už bude potom potřeba nějaký jiný páky, ale to já nechci předvídat vůbec nic dopředu. Takže já chci jenom teda ještě jednou všem poděkovat a samozřejmě ty letáky, jakmile budou hotový, tak vám je, tak to všecko zveřejním s tím, že ještě chci poděkovat za jednu věc a to za to, že se hlásíte o ty newslettery, o zasílání těch zpráv, týkající se globálních paktů na e-maily. Můžete to přeposílat klidně i svým vašim známým. Ty newslettery
udělám taky v průběhu tohoto z toho týdne, protože budu psát další články týkající se globálních paktů. Takže to je ode mě teď zatím všechno a Jirko, můžeš. Tak, já to bych jen vlastně víceméně jenom můžu doplnit Bendu. Co se týče globálních paktů, tady tu nějaké dotazy, jak to zastavit, jak tomu zabránit, aby vlastně naše vláda a senát dva tyto instituce to ratifikovali, takzvaně schválili. A na závěr to podepsal pan prezident Miloš Zeman, protože jeho podpis je na tom vlastně nejdůležitější. Už jsem to v několika článcích psal, zmínil jsem to, že pokud to opravdu projde senátem, projde to parlamentní poslaneckou sněmovnou, je tady právě ten podpis pana prezidenta Miloše Zemana. Pan Petr Hampl, který s námi, se Zdenkem a se mnou byl v Moravské Třebově na jedné besedě, řekl pro mě velice zajímavou věc a to, že kdysi v jistém roce, když byl prezidentem Václav Klaus a rozhodovalo se o Lisabonské smlouvě, což všichni víte, Lisabonská smlouva je vlastně ústavou Evropské unie a tuhle ústavu vlastně, nebo tahle ústava je nadřazená vlastně naší ústavě a ústavám všech ostatních států Evropské unie. On, pan Klaus, tenkrát tohle podepsat nechtěl, a teď si představte, nevím, jestli teda víte, já to nevěděl. Ústavní soud rozhodl o tom, že pan prezident Václav Klaus tohle musí podepsat a byl k tomu víceméně donucen rozhodnutím ústavního soudu. To by následovalo po tom, co by pan Václav Klaus toto odmítl, já netuším, jestli by byl vyzván k odstoupení nebo k něčemu takovému. Neznám přesně veškeré zákony a pravomoci a tady tyhle věci ústavního soudu vůči hlavě státu. Tohle jsem ještě nestudoval. Takže je tady reálná možnost, představme tu situaci, že pan prezident Miloš Zeman to odmítne a ústavního soud tomu bude nutit. Tak v tu chvilku já tak nějak tajně doufám, že tohle bude medializováno a že lidé, co se tady ptají nebo se ptáte, jakým způsobem tomu zabránit, tak je to na tom jedna jediná možná odpověď. A to je, že se prostě tak, jak to voláme potom 3 roky, sjednotíme a v tomto případě budeme podpořit pana prezidenta Miloše Zemana. Bylo tady naší zemi přes 2 800 000 voličů. A já doufám, že se najde z nich 10%, aspoň nebo i těch 5%, kteří v tu chvíli by zvedli prdel a přišli by pana prezidenta Miloše Zemana podpořit tady v tomhle tom, že je ten správně odvážný a nechce tenhle šmejt, odporností doslova do písmene, to se jinak ani nazvat nedá, podepsat. Protože jestliže pan prezident Miloš Zeman tomu bude donucen nějakým způsobem a podepíše to, jak řekl Zdeněk, tu chvilku jsme víceméně prohráli jakýkoliv boj, co se týče imigrace. Protože v ten daný moment neziskové organizace, který nám to sem vozí, jak jsem prohlásil na jedné demonstraci na Vítkově, kde nám je sem vozí pod rouškou tmy. Jo? Neziskové organizace nám je sem vozí pod rouškou tmy. A to přesně, jak zmínil Zdenek, od roku 2008. Takže proto dneska nám města mění barvu, co se týče obyvatelstva. Proto dneska v Praze není problém kdekoliv, v jakékoliv části, vidět dnes Afričany, Araby a tak dále a tak dále. To stejný díky Žít Brno se děje v městě Brně na Moravě, že samozřejmě, ale děje se to v Havířově, v Ostravě, děje se to v Hodoníně. Jen tak namátkou si vzpomínám na jeden příspěvek, co se týče Havířova a jistých bytů od pana Bakaly, že ty byty jsou prázdné a že jsou k nějakému účelu připraveny. Prostě po naší zemi se dějou věci, o kterých nemáme ani šajmu a všechno to směřuje právě tady k té věci, že jsem ty nepůsobivý, ty vlastně, pardon, ty
potřebný, co budeme potřebovat na práci, co se rychle naučí češtinu, jo, na rozdíl od třeba Angličanů a Němců. Ty imigranti to zvládnou podstatně rychleji, zapojí se teda do toho pracovního procesu a potřebují mít taky kde bydlet. Takže tyhle věci se prostě tady dějí, akorát, že my o nich nevíme. A nevíme o nich proto, protože samozřejmě nejsou medializovány. A tyto věci nikdy medializovány nebudou. Ale najednou, až se přijmou globální pakty, nebude problém pro tyhle instituce. Protože už to bude všechno legální. Bude to dovolené, bude to sponzorované, budou za to obrovské finance. Jeden člověk, nebudu jmenovat, to je dohledatelný pod tím příspěvkem, co jsem hodil teďka na Facebook, protože samozřejmě se Zdenkem jsme v denodenním kontaktu, takže si říkáme ty potřebné věci. A Zdenek mě samozřejmě přeposlal ty globální fakty, ty smlouvy, které připravil, a já znova zopakuju, ještě dneska vám říkám, že nedokážeme docenit, co Zdenek díky tomu, co dokázal v naší zemi, České republice, to vám říkám. Takže díky tomuhle tomu můžeme rozjet nadále třeba tu mediální kampaň, kterou Zdeněk zmiňoval. Ale ty věci, pokud vstoupí opravdu platnost, tak zasáhnou jakoukoliv lidskou činnost naší, jakýkoliv obor, na který si jenom vzpomenete. Protože když byste si to opravdu otevřeli a jenom si přečetli, co jsem třeba já teďka díky Zdeňkovi sdílel, jenom takový opravdu krátký obsah toho dokumentu, který Zdeněk přeložil, tak je tam někdo napíše, že je to moc dlouhý a že to nebude číst, no tak ať táhne někam do patřičných míst. S tímto člověkem já se vůbec nebudu bavit, nebudu diskutovat. To nemá smysl, takovej člověk. Je tady naprosto zbytečný. Takže kdo si tohle z vás říká, že je to dlouhý a kde si to si a potravovat se s tím, tak nás ani neposlouchej. Protože opravdu je to, co jsem napsal, si přečtěte. Jsou tam jenom krátký výtažek z toho, co je pro nás absolutně nepřijatelné. To nám naprosto změní životy a ovlivní budoucnost naší země a našich generací. O našich dětech vůbec ani nemluvím, protože to jsou přece ty příští generace. Naši děti to nejvíc obserou tady tohle. A tam máte zmínky o financování, jak to zasáhne naši ekonomiku. Zmínky o podnikání, to všechno se imigrantům nabízí. Zmínky o tom, že, jak říká Zdeněk, oni musí souhlasit s tím, aby odsaď mohli odejít, aby je někdo mohl vyhostit, tak oni k tomu musí dát souhlas. Jedna paní se mě ptala, jestli to má rozumět tak, že když na něho se někdo špatně podívá a on řekne, že se tady bojí, jestli je tenhle důvod možný. Ano, bez problému. Jakmile on se nebude cítit bezpečně, ať už z jakéhokoliv důvodu, řekne, že chce odejít a tím pádem odejde a dostane ten luxus mít všechno zadarmo, všechno placené, hrazené i v jeho zemi původu. A tohle všechno půjde z našich kapes. O tom vůbec neuvažuji. Takže zastavit přijmutí globálních faktů, my to máme v moci. Ano. My všichni to máme v mozku. Stačí prostě se sjednotit, nehledět na to, kdo je koho, nebo koho uznáváte jako politického lídra. To teďka není důležité, protože žádný z těch politických lídrů, kdyby byl sám s nejlepším programem na světě, nemá šanci tohle momentálně nějakým způsobem tomu zabránit. Takže i když třeba právě SPD brojí proti tomuhle, dává to ve známost, informuje občany, tak to je všechno moc hezké, ale nikdy tomu nemůže zabránit. Může tomu zabránit jině tehdy, kdy my zvedneme svoje zadky a přijdeme před ten parlament a svojí vlastní osobou prokážeme tu naši sílu, sílu lidskou, občanskou a podpoříme tady to, co my nechceme. To je jediná cesta, protože v tuhle chvíli nějaké volby, že by se všichni občané sjednotili na jednom jediným, já tomu nevěřím. To by tady se musel stát obrovský průser.
aby lidé zvedli prdele a šli volit jednoho třeba SPD. A to se nestane. Za současného stavu se to nestane. Takže jak tomu zabránit? Jedině naší občanskou, lidskou jednocení. Nás občanů. A ještě Zdenek zmiňoval Kláro. Tak já ještě jednou objasním pro všechny ty, co ty pochybovače a ty, co nám nadávali a smáli se nám a posmívali, jak jsme hloupí a proč to děláme na dva dny a proč jsme to dělali ve všední den. No protože v ty všední dny měla vláda jedna. Měli mít jednání. A my jsme předpokládali, že se nám, že lidé se konečně zpamatují a přijdou a my jeden ten den, ten čtvrtek nebo pátek, přijdeme k tu Strakovu akademii, kdy oni tam budou v tom baráku, protože soboty zvat do prázdných okynek, která napsali, je zbytečnost. To už jsme zkusili a je to pravdou. Soboty někde hulákat na co? Proto jsme vás žádali, abyste si uspořili jeden, dva dny dovolené, přišli na ten Kláro, následně jsme se přesunuli před úřad vlády, ten jsme zablokovali a dožadovali si svých práv. Ale někteří lidé to nepochopili, pak tady jsou takové lidé jako pan Kapal na Svobodném rádiu, který to totálně rozsekal svým lhaním, a to bez pardonu lhaním. Takže proto Kláro na dva dny, proto Kláro ve všední den. Ne, protože já nebo Zdeněk jsme hlupáci a mysleli jsme si, že ve všední den to bude lepší. Ne, to mělo svůj důvod a mělo to mít určitý účel. Ten bohužel padl, když pan Babiš prohlásil, že čtvrtek, pátek budou ve vládě měnit okna. Jo? Z logiky věcí já jsem řekl, že je jasný, proč to dělají, protože měli obavu právě z té demonstrace na tom Klárově, protože jenom jednoduché vysvětlení, za 8 dní na to byly prázdniny. A nechápal jsem jediný důvod, proč by celý ten ansábl poslanecké sněmovny se stěhoval někam jinam na nějakou loretu. Čemu? Bohužel, říkám, jakmile tohle to pan Babiš vyhlásil, my se Zdenkem jsme věděli, že ta demonstrace ten účel zcela nesplní a že se nedá nic dělat, protože bych jako to odvolával nebo něco takového, byl nesmysl. I přesto demonstrace na Klárově svůj účel splnila. A splnila to právě proto, že lidé, kteří nevěděli o globálních faktech, tak i tato část občanů se dostavila na ten Klárov a začalo se o tom hovořit. Globální pakty se dostaly do podvědomí, protože i ti, co samozřejmě tu demonstraci dehonestovali, i ti sluníčkáři, kteří o tom mluvili, proč jsme tam byli a sdíleli to, tak nám s tím pomohli. Takže globální pakty na Klárově splnili svůj účel i přesto, že se to třeba tak nepovedlo, jak jsme s Zdenkem plánovali. Tolik, co se týče globálních faktů, tolik, co bych se já k tomu vyjádřil. Já mám ještě samozřejmě nějaké povinnosti, takže já se pro tuto chvíli s vámi rozloučím. Děkuji. No, ještě než se rozloučím, tak jenom tři krátké dotazy. První dotaz byl na to, kde teda si zažádat o ty newsletter, o ty informace na e-mail týkající se globálních paktů, tak je to jednoduchý. Ty články, které jsem sdílel ať o těch globálních paktech, tak když rozkliknete vlastně ten článek, co máme na webu, tak úplně dole je takovej formulář, kde jenom napíšete jméno, příjmení a e-mail a on se nám pošle vlastně do našeho e-mailu, kde my potom ho dáme prostě do té databáze, až se budou rozesílat ty newslettery, tak v podstatě budete tam a budete dostávat je pravidelně taky. A druhý dotaz byl na petici proti globálním paktům. Já jsem tu petici původně dělat nechtěl, protože není v mých silách absolutně organizovat lidi, kteří by mi někde stáli v městech a vesnicích s petičníma stánkama a sbírali podpisy. To já tady z Berlína prostě neudělám, ani kdybych se rozkrájel.
Ale víte, oni ty petice, já to asi udělám. Já se zkusím domluvit s Ivanou Schneiderovou, která má s těma petičníma akcema velké zkušenosti. Ona je perfektní právě, co se týče té Istanbulské úmluvy. Tak se zkusím si domluvit a ty petice asi ještě uděláme. No nevím, jaký. Já totiž neznám tu legislativu na ty petice tak, jaká je v České republice. Vím, že je to tam něco strašného, že ty petice v podstatě se vůbec nějak, když tam je nějaká chybička, tak oni je nechtějí, nevím. Prostě vím, že je to hrozný. Na rozdíl tady od Německa, kde stačí prostě přinést podpisy s adresou nebo i v podstatě bez, no podpisy s adresou a stačí to, aby se tím někdo zabýval. Bohužel v České republice je to nastavený proti lidem, takže já tohle to budu muset vyzjistit, ale to spíš ví Jirka. Takže ty petice pravděpodobně uděláme. Ale teď je nejdůležitější udělat hlavně ty letáky, protože ty už jsou rozpracovaný a je nejdůležitější teda zveřejňovat postupně ty články z těch globálních paktů, protože, jak jsem několikrát říkal, do jednoho článku se to prostě napsat nedá. To je tak obsáhlý, to je několik dokumentů, že to by nikdo, za prvý by to nikdo nečetl a za druhý by to dalo hrozně moc, ne práce, ale prostě lidi by to nečetli. Takže Zdenku, to jenom k tomu. Jsi se nějak seknul, Jiříku? Tak Jirka se nám nějak seká. Je potřeba. Aha. Jirko, hrozně jsi se sekal vůbec. No, já teďka taky na to koukám, takže znova. Globální pakty, jak to zmiňuje Zdeněk, jsou velice obsáhlé a není šance to zmínit v nějakém krátkém odstavci. Je potřeba, abyste aspoň částečně do toho pronikli, určité informace prostě dát na venek, abyste vůbec věděli, o čem se jedná. Jo? Co se týče ještě takové věci, tady, jak zmiňoval Zdenek letáky, prosím pěkně, uvědomte si, že jeden balíček takových letáčků je zhruba 80 korun. Aby ta akce měla vůbec nějaký smysl, tak se tady bavíme minimálně o takovej 300, 400, možná 500 balíčků, co se týče rozprostření po republice. Aby to mělo aspoň částečně nějaký účinek, aby se o tom dozvědělo co možná nejvíce lidí. To jen tak na okraj, co se týče financí. A ještě na poslední věc, kterou... Já si myslím, promiň, že ti do toho skáču, ale já si myslím, že už teď ten zájem o ty letáky je velký a že to ještě bude, že to ještě bude jako dál pokračovat. Já se nebojím toho, že by ty letáky se mezi ty lidi nedostaly v nějakým solidním počtu. Tam akorát říkám, mně jde jenom o čas je dát nějakým způsobem prostě dohromady, protože já toho času mám málo, ale každou volnou chvíli využiju prostě tady k tomu. Tohle je věc, kterou já jsem vám ještě chtěl říct. A požádat vás, všechny teďka, co se na nás díváte, co tohle to sdílíte, tak vás požádat opravdu o pomoc. Protože jenom já, Zdenek nebo 10 lidí kolem nás, není šance, aby jsme jakýmkoliv způsobem toto někam dál protlačili a medializovali. Je to na všech vás. Jak už jsem mockrát řekl, každý z vás je důležitý na tom, abyste nám s tím pomohli a spolupracovali. Protože jedině tímto způsobem, že to budeme dávat ve známost, dáme ty informace dál, je šance zabránit tomu, co se na nás opravdu žene. Takže tohle je z mé stránky naprosto všechno. Já ještě maximálně řeknu, že momentálně jsou blokovaný na všech profilech, že teďka využívám profil své kamarádky, že mám založené svoje stránky Jiří Černohorský, občan Československa, kde můžu komunikovat. A znova vás upozorňu na to, abyste začali přemýšlet na vk.com.
aby byla možná alternativa ohledně sdělování informací. Jenku, já se tedy loučím, tobě moc krát děkuju. Drž se, chlape, v tom úžasném Německu, abys to tam přežil bez únohony ty další dny. A přátelé, uvidíme se zase buď na nějaké sešlosti, teďka 15.9. je pochod Prahou na Václaváku, kde se sejdeme a půjdeme Prahou až na Hradčanské náměstí podpořit pana prezidenta Miloše Zemana i právě díky tomu, že musí vědět, že globální pakty nesmí podepsat. Přátelé, já se s tímto s vámi loučím, mějte se moc hezky a přeju vám všem dobrou noc. Jeden za všechny, všichni za jednoho. Tak, Jirko, ahoj, měj se taky. Já taky za chvilku skončím, ale ještě tady lidem řeknu pár jenom takových technických záležitostí. Tak, Jirka už nám zmizel, Jirka musí pracovat, mě čeká práce zase zítra od 5 od rána. Vůbec nevadí. Ještě jsem vám chtěl jenom říct, že teda máme ty webové stránky od Čest, Svoboda, Respekt, protože já jsem zjistil po těch 3 letech, že prostě bez nějaký organizace nebo bez nějaký struktury se nedá nic dělat. Jako jednotlivec nebo jako parta jednotlivců prostě to nejde, takže proto jsem teďkon, nebo už díl teďkon s Jirkou vlastně děláme společně pod tou hlavičkou Čest, Svoboda, Respekt. To jenom tak na vysvětlenou. Takže ten web, tam najdete všechny informace. Samozřejmě, že na něm pořád pracuju, pořád se rozšiřuje v rámci svých možností a najdete tam taky pod těma článkama, znovu opakuji, všechny ty formuláře v sekci zprávy, tak když si rozkliknete ty zprávy, tak tam najdete ten formulář pod každou zprávou právě na posílání těch newsletterů. Takže to je k tomuhle tomu. Druhá věc, máme potom facebookové stránky Čest, Svoboda, Respekt, ty jsem taky včera dělal. Ty facebookové stránky jsou takový bezpečnější, nebo bych řekl takový hůře zablokovatelný než diskuzní skupina na Facebooku, možná, že se mýlím, nevím, je to možná můj pocit, každopádně je máme, diskuzní skupinu Čest, Svoboda, Respekt znáte taky všichni a samozřejmě dál já ještě mám pořád stále skupinu facebookovou Stop ilegální migraci, teď jsem ji přejmenoval nedávno na Stop zlegalizovaný ilegální migraci, protože v podstatě ty globální pakty právě legalizujou ilegální migraci, oni vůbec neřeší to, aby ji zpomalili nebo zastavili. Oni řeší její legalizaci, to není o ničem jiným. To, co teďkon dělají ilegální převaděči, tak to budou dělat nadále neziskové organizace a budou to dělat legálně, protože i když to bude, řekněme, protizákonný, proti právu mezinárodnímu nebo národnímu právu, tak na ně se bude vztahovat imunita, to ty globální pakty taky mají. Stejně tak, jako se imunita bude vztahovat na všechny migranty, kteří přejdou nelegálně hranice, protože teď samozřejmě pouze v souvislosti s tím, že překročí nelegálně hranice, jo? Ne, že abyste si nemysleli, že to je komplexně, protože ty globální pakty jasně říkají, že se nebude kriminalizovat přeshraniční přechody. To znamená, že ti migranti, když překročí nezákonně hranice, tak nebudou za to smět být potrestáni. To znamená, že se legalizuje. V podstatě se otvírá Schengen i až do Afriky, když to řeknu takhle úplně polopaticky. Tak, jinak všechny údaje, o kterých se mě tady ptáte, tak jsou na těch našich webových stránkách. A já vám tady ještě do komentářů je jednou prostě dám, nazdílim, abyste věděli. A říkám, pokračujeme dál, protože sobota, neděle pro mě znamenala jenom pakty. A já samozřejmě
já samozřejmě budu dál pokračovat. Teď musím napsat tomu premiérovi Babišovi, musím napsat panu Soukupovi, protože spousta lidí mi píše, že teda jestli bych tam k němu nechtěl jít. Spousta lidí už se osobně i ptalo, jestli bych tam nechtěl jít, takže já mu teda pošlu. Je, pardon, to jsem tady něco zmášnul, co jsem nechtěl. Sakra. Tak, už jsem zpátky. Já panu Soukupovi taky napíšu a samozřejmě se pokusím třeba tímhletím způsobem to dostat dál mezi lidi. Protože tady nejde o nějakého chytru nebo o nějakého černohorského. Tady nejde o to, aby se chytra nebo černohorský zviditelnil. Protože my už viditelní jsme dost, si myslím, 3 roky. A vůbec nejde o to, aby jsme se někam dostali. Já se nikam dostávat nechci, prosím vás. Já jsem spokojený v práci, kterou mám. Všichni víte, nebo většina z vás ví, že pracuju v jedné organizaci, kterou před 15 lety založila stávající poslankyně za AFD Beatrix von Storch. Já jsem v té práci spokojený, takže já nepotřebuju. Dokonce jsem měl s Beatrix von Storch teďkon ve čtvrtek diskuzi, že teda bych šel do Bundestagu. Ne, děkuji, já nechci mezi politiky. Mně se líbí to, co dělám, mně se líbí ve spolcích, v organizacích a stát mimo. A takhle to zůstane. Takže chytra se opravdu do žádných koryt nebo do tohohle z toho, prosím vás, necpe a ani se cpát nebude. Protože já nechci v tom, co dělám, v těch tématech ztratit přehled a zabývat se věcma týkající se nějakých bojů, volebních kampaní, kdo kde s kým tamhle bude mít jaký post, kdo nebude a tak dále. To jsou věci, které mě absolutně nezajímají a vůbec se jima nechci zabývat. Takže to jenom pro vysvětlenou. A samozřejmě uvidíme, prostě jak to půjde dál. Jak jsem říkal, máme čas do toho, 12, do toho 10. prosince a globální pakty 100% zazní 28. října na Václaváku, tam o nich budeme mluvit a budeme tam mluvit o ní a budeme o nich mluvit i 17. listopadu taky na Václavském náměstí. To je všechno, co prostě můžeme proti tomu udělat. Jak vidíte, tak využíváme všech možností, který vlastně můžeme, to znamená letáky, e-maily, internet, sociální sítě, veřejné shromáždění a na jednu věc bych ještě zapomněl. 6. října budu mít zase s Petrem Hamplem v Bohunicích, tuším, to je, budu mít s ním besedu od 5 hodin od odpoledne. Takže tam ty pakty probereme trošičku podrobněji a probereme je tam celý. Takže to je prostě všechno. Uvidíme, jestli se mi podaří domluvit se s panem Soukupem a každopádně já potom v souvislosti na čase, kdy buď to dopadne nebo nedopadne schůzka s panem premiérem Babišem, tak samozřejmě ty globální pakty pošlu, nebo ten rozbor těch globálních paktů pošlu i médiím. Všem. A to jak mainstreamovým, veřejnoprávním, tak i těm, řekněme, alternativním. Tak, protože je opravdu potřeba to dostat úplně všude a mezi všechny. Protože tohle, ty globální pakty, je globální projekt. A v podstatě neznamená nic jiného, než to, že my kompletně přijdeme o vlastní národní migrační a azylovou politiku. Protože oni na jedné straně sice říkají, je tam odstavec, že národní azylová a migrační politika bude zachována. Ale pozor, hned dodávají, že s výhradou nebo s výjimkou mezinárodních závazků. No a co jsou to ty globální pakty? Co je Všeobecná deklarace lidských práv? Co je New Yorkská deklarace? Co je prostě Marrakešská politická deklarace? To jsou všechno mezinárodní závazky. A
Stejně tak i ty globální pakty budou mezinárodní závazek. Takže všechno to, co obsahují globální pakty, ve kterých je v dalších odstavcích napsáno, zavazuje jsme se k tomu, že změníme naše migrační politiky tak proto, aby blá, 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 tak samozřejmě se nám natolik migrační a azylová politika okleští, že v podstatě úplně zanikne. My tak akorát budeme moct dělat migrační a azylovou politiku v rámci Schengenu, nebo řekněme například, co se týče Ruska, nebo já nevím, prostě, ale toho hlavního migračního proudu tam budeme úplně bezmocní. To znamená z Afriky, z Blízkého středního východu. Takže to jenom ještě pro doplnění. A samozřejmě, že já se teď pokusím vám odpovědět na vaše dotazy, jestli tu nějaký máte, ale na Barrandově by bylo skvělý, co od něj čekáte. Víte, já tu schůzku od premiéra Babiše, já od ní čekám za prvý to, jak pan Babiš vlastně zamýšlí do budoucna tu migrační politiku, protože on na jednu stranu hovoří o globálním řešení, že je potřeba vytvořit globální řešení, což samozřejmě globální řešení jsou právě globální pakty. Ty nabízejí to globální řešení. Ale na druhou stranu říká, že nebude nikoho přijímat, což mi nehraje, protože ty globální pakty jsou hlavně o tom, že budeme někoho přijímat. Tam budeme přijímat lidi právě v rámci toho přesidlování, který se tam ještě zvětší nebo zvýší jeho intenzita. Tam budeme přijímat migranty na základě toho ještě slučováním rodin. A pozor, rodiny se slučují u uprchlíků. To je standardní postup, který je prostě legislativně daný. Ale ty globální pakty právě nově nařizují těm signatářským státům nebo těm státům, který ty globální pakty přijmou, i to, že budou povinni přijímat nebo přijímat migranty i v rámci slučování rodin. Vemte si, že by tady přišel, řekněme, nějaký Afričan nebo Arab a řekl, já tady budu teďkon studovat. A on od nás na základě, to je další bod, globálních paktů dostane zadarmo stipendium. A on to stipendium využije teda k tomu, že tu bude chodit na nějakou vysokou školu, ale řekne, já tady chci mít svoji rodinu. No takže, takže my automaticky přivezeme jeho rodinu a ta jeho rodina tady prostě s ním bude a už je jedno, jestli budou pracovat nebo cokoliv. Prostě už rovnou budu dostávat dávky sociální a tak dále. Takže takovýhle případy prostě tady od toho příštího roku nastanou a já to vidím bledě, protože pokud se tohleto rozjede skutečně, tak to vidím na velkou, velkou radikalizaci obyvatelstva. Ono stačí, že už teďkon jsou lidi hodně naštvaní a já se tomu vůbec nedivím, já jsem taky hodně naštvaný, i když já se snažím emocionálně ještě trošku držet při zemi a jde mi to čím dál tím hůř, to vám můžu říct. Nicméně prostě k té radikalizaci dojde a potom se to tady bude mlít, takže tomu je potřeba zachránit. Já jenom chci, aby u nás v České republice bylo bezpečno, aby tam nevznikaly ještě větší prohlubně mezi skupinami obyvatel a aby prostě nám tam nevzkvétala kriminalita tak, jako tady na západě. Takže to je ode mě v podstatě všechno. To je v podstatě všechno a já se s váma teda rozloučím, díky, koukám, že vás tady bylo celkem dost, díky, že jste se dívali a zase se brzy ozvu. Takže všem přeju krásný nedělní večer nebo krásnou dobrou noc a mějte se zatím pěkně, mějte se na shránou. Ahoj.
Takže já všem přeju pěkný dobrý večer. Já počkám chvíli zase, než se nám tady trošičku objeví víc lidí a budeme si povídat o samozřejmě globálních paktech, o tom, co nás čeká zítra, o tom, jakou práci už máme za sebou a o tom, co nás čeká dál teďkon vlastně do konce toho prosince, do toho 10. 11. prosince, kdy má dojít teda k podpisu globálního kompaktu členskými státy OSN. Takže chvilinku ještě vydržíme a dneska budu teda vysílat sám, protože Jirka Černohorský je mimo Českou republiku a v podstatě to vysílání dneska nebude tak dlouhý, bude spíš informativního charakteru. Chci vám něco ukázat, chci vám říct pár slov k rozborové zprávě a chci vám říct pár slov k dalším, řekněme, aktivitám nebo akcím týkající se právě globálních paktů nebo spíš teda globálního kompaktu, chcete-li. Takže já vás taky všechny zdravím, koukám, že nám to tady skáká pěkně rychle. Jinak já nemám absolutně možnost videa nějak tyhle živý sdílet, protože já se věnuju tomu účinkování, chcete-li, a jakýkoliv zásah do mobilu vždycky končí tím, že buď to nešetrně nějak přeruším nebo to vinu, takže radši do toho nebudu hrabat. Takže kdo chcete, může to nazdílet třeba našich známých skupin. Kdo z vás má tu možnost a já teda začnu. Vždycky vás tedy ještě jednou zdravím, přeju pěkný dobrý večer a já bych začal dnešní tiskovou konferencí SPD, pana Okamury a pana Fialy, kteří hovořili o globálních paktech nebo o globálním kompaktu s tím, že samozřejmě tam zazněla informace, že zítra by měla poslanecká sněmovna právě to stanovisko vlády znovu projednávat, co se týče globálních paktů. Takže mě to udělalo trošičku čáru přes rozpočet a teď myslím čáru časovou. Protože já samozřejmě jsem měl naplánovaný oslovit ty poslance naše tou rozborovou zprávou nebo tím rozborem těch globálních paktů jednotlivě nebo postupně, lépe řečeno. Nicméně musel jsem to díky tomu zítřejšku urychlit, takže v tuto chvíli už mají všichni poslanci našeho parlamentu z úplně všech stran tu rozborovou zprávu ve svých e-mailech, včetně příloh na vlastně dokumenty, na který ta rozborová zpráva odkazuje. Protože už ji mají k dispozici poslanci, tak já ji samozřejmě na našich stránkách zveřejním také, takže si ji bude moct stáhnout v podstatě kdokoliv. Nicméně chci jenom upozornit na tom, že já jsem se tam nevyhnul v některých případech, řekněme, takový tý úřednický terminologii, takže možná, že některé souvislosti nebo některé věci tam nebudou pro, řekněme, některé lidi dost pochopitelné. Z toho důvodu také píšu ty články, vlastně na základě kterých rozebírám ty pakty a trošičku to tam upravuju do naší takový tý normální řeči, aby to pochopil každý. Když už jsem u těch webových stránek, tak samozřejmě tam budou ještě další kapitoly, právě co obsahují, nebo co spíše lépe řečeno schovávají globální pakty, protože ty jsou napsané tak, že za prvé spoustu věcí si člověk může vyložit v podstatě pružně a za druhé ty globální pakty jsou napsané tak šikovně, že nenajdete vlastně
jednu tu kapitolu nebo jednu tu část v jednom dokumentu, ale musíte se prohrabávat spousta dalšíma dokumentama, aby vám to dalo souvislý obraz. Takže to je teda k tomuhle tomu. Zítra jsem velmi zvědavý na to jednání poslanecké sněmovny. Jsem zvědavý, k jakýmu výsledku dojdou. Já opravdu doufám, že sněmovna ty globální pakty zamítne, respektive, že vydá negativní stanovisko a že v podstatě potom toho 10. a 11. prosince na ten summit, kde budou členské státy OSN právě ty globální pakty přijímat a podepisovat, nebo ten globální kompakt, tak že tam pojedou s tím, že to odmítnou, stejně jako to odmítli Maďaři a stejně jako to odmítli Spojené státy americké. Takže uvidíme, vydat to jako knihu nebo sérii knih, ono by to bylo opravdu skutečně na spoustu románů. Já jsem tu rozborovou zprávu sepsal zhruba do nějakých, tuším, 8 stránek, ale samozřejmě ono by se o tom dalo napsat mnohem, mnohem víc. Já jsem skutečně vybral jenom ty naprosto nejzávažnější a nejzásadnější věci, ty negativní. Ono samozřejmě, že ten globální kompakt obsahuje i pozitivní věci, budete se divit, ale jsou tam i věci, se kterými já bych souhlasil. Například to, když vlezou migranti nebo uprchlíci, tyhle rádoby uprchlíci, že když vlezou kamionákovi prostě řidiči do kamionu a ono tom neví a převeze je nevědomky přes hranice, tak že by vlastně takovýto lidé, kteří nevědomky převedou ilegální migranty přes hranice, tak by neměli být potrestáni. Jenomže pozor, tady je zase to velký ale. V těch globálních paktech totiž na to navazuje další věta, která říká, že by neměl být teda potrestán ten převaděč, který nevědomky převezl ty migranty, ale že by neměli být trestáni ani ty migranti jako takový za ilegální přechod. Takže v podstatě by neměl být trestán vůbec nikdo za nic. Mělo by to být úplně zlegalizované, tak jako když překročíte hranice státní, aniž byste měli pás, víza nebo cokoliv, tak prostě pohoda, klídek, jako nemělo by to být kriminalizovaný. Z tohohle důvodu samozřejmě je potřeba ty pakty odmítnout, protože ty globální pakty sice mají některé právě pasáže, které jsou, řekněme, jakože by mohly pomoct, ale okamžitě je negují těma pasážema dalšíma a ty nevýhody těch globálních paktů tam jednoznačně převyšují. Já koukám, že se mi tady někdo hlásí do živého vysílání, tak já poprosím nejdřív o zprávu, kdo to je, protože já jsem technický antitalent na Facebook a na mobilní telefony, se přiznám, takže když tak mi to napište, já to pak zkusím třeba nějak připojit. Takže znovu opakuji, všichni poslanci teda teďkon ten rozbor mají. Já ten rozbor těch globálních paktů budu už zveřejňovat, protože je konečnej. Já jsem ho teďkon ty poslední dva dny musel ještě upravit trošku, respektive upravit ty zdroje na vlastně finální verzi toho menšího globálního paktu a toho paktu o uprchlících, protože jsem tím, že jsem pracovně teďkon hodně byl vytížený a neměl jsem čas, tak jsem propásnul právě tu finální verzi. Takže už je to hotový, je to všecko připravený a samozřejmě bude to co nejdřív potom ke stažení. Tak, to je tahle ta věc. Druhá věc, to jsou letáky. Spousta lidí se mě ptá, nebo se mě ptáte, kdy budou hotový ty letáky, který jsem slíbil, tak ty letáky už mám připravený proti globálním paktům samozřejmě a já vám můžu ukázat teda takovej hrubý tisk, oni budou barevný a budou z tiskárny, budou v podstatě takhle, budou, vy to máte zrcadlově, protože ty telefony to berou zrcadlově, ale budou v podstatě vypadat nějak takhle, budou rozkládací,
a bude je tisknout normálně tiskárna. Tenhle ten obrázek, který tam máte, tak ten se ještě změní, tam přijde v obrázek trošičku decentnější, jsem se rozhodl, protože prostě protože, aby to oslovilo víc lidí, aby se toho lidi nelekli. Jinak z druhé strany bude takhle ten text a vlastně ten leták obsahuje všechny ty důležitý témata, o kterých pojednává ten rozbor. Je to tam sepsaný tak jako co nejstručněji, když oni ty texty v tom letáku jsou taky dost, řekněme, dlouhý na to, že to je informační leták, ale opravdu se to zkrátit nedalo. Protože, jak tady psal někdo, tak o těch globálních paktech by se dal napsat román. To by byla opravdu, skoro bych řekl, celá knihovna. Takže to je k tomuhle tomu. Ty letáky samozřejmě teď půjdou do tiskárny, musí se zjistit cena, musíme nějakým způsobem zajistit distribuci. A opak te chtělo dnes jedna SPD a komunisti a sněmovna jim to zamítla. Něco takového jsem tam právě zaznamenal, takže prý by o tom měli snad jednat zítra. Takže uvidíme, každopádně ti poslanci už to mají, stejně na té rozborové zprávě se nebude už nic měnit, takže ať si to každý potom přebere. A ona je to vlastně i taková zkouška těch poslanců, kdo se na to podívá, kdo se na to nepodívá, protože nejenom u nás v České republice, ale i třeba tady v Německu je prostě, platí taková zásada, že všechno, co je mezinárodní, teď myslím smlouvy, deklarace a tak dále, co přijde v podstatě zvenku, tak se ani nečte, ani nestuduje, prostě se to podepisuje. A s tímhle s tím je potřeba samozřejmě udělat konec. A druhá věc, v rámci vlastně ty kampaně na ty globální pakty, tak já nebudu tlačit, nebo my nebudeme tlačit jenom na to, aby se ty globální pakty nepřijali nebo nepodepsali, ale budeme tlačit i na to, aby se změnila legislativa. A to v tom smyslu, že cokoliv, co přijde zvenku, jakýkoliv mezinárodní smlouvy nebo dokumenty, které se mají podepisovat nebo schvalovat za Českou republiku, tak aby byly veřejnosti předloženy v jazyce, kterému veřejnost rozumí. To znamená, aby byly překládány do českého jazyka. Samozřejmě, že tady někdo může namítat, že ty překlady jsou drahý. Ano, tady třeba v Německu jedna strana A4 textu stojí 80 euro, což jsou 2000 korun. Ale já si myslím, že za tohleto ty peníze dávat prostě má smysl, protože veřejnost má právo vědět, co vlastně se za Českou republiku nebo vůbec za každého občana v rámci mezinárodních dohod podepisuje. No to je super, podpísat něco, co si nepřečítají. Oni to nečtou, oni to prostě nečtou, oni to nevědí, oni to pak dostanou na stůl, uvidí, že je to z OSN nebo z Rady Evropy, tak to prostě podepíšou, poplácají si na nějakém summitu po ramenou a usmějou se, dojdou si na nějaký ten brunch nebo na nějakou tu slavnostní večeři a tím je to uzavřený. Co se týče ještě těch globálních paktů, tak samozřejmě tam nejde o nic jiného, než samozřejmě o obrovský biznis a o obrovský peníze. Já o tom budu psát další článek a ten budu psát později, to je článek finance. Tam samozřejmě v rámci plnění toho globálního kompaktu, protože ten globální kompakt je souhrn několika smluv. Globálního paktu o bezpečné, řízené a pravidelné migraci, který se týká migrantů, globálního paktu o uprchlících, který se týká uprchlíků a v podstatě nedělá nic jiného, než že upravuje ženevské konvence, než že říká, jak se ještě mají přímo plnit ženevské konvence, což je naprosto, řekněme, skandální. A za třetí do toho spadá, to jsem se divil trošku i já, ale opravdu do toho spadá celá New Yorkská deklarace z roku 2016, která byla přijata a podepsána za Českou republikou za Sobotkovy vlády, protože tam v té New Yorkské deklaraci je v podstatě
jak se tomu říká. Tam je, jak se máme, tam je prostě, tam se prostě, tam je Annex 1, se to jmenuje Annex 1 a ten je pevnou součástí globálního kompaktu. Takže v podstatě celá ta Newyorská deklarace, ona je taky součástí toho globálního kompaktu. Všichni asi určitě víte, že Evropská unie tlačí na to, aby mohla ratifikovat globální kompakt za všechny členské státy OSN. To jim samozřejmě to zatím Evropské unii neprošlo, protože tam by k tomu potřebovali hlasy všech, řekněme, zástupců nebo všech členů Evropské komise a to se jim nepovede. Nicméně, když si projdeme, a samozřejmě na něj taky odkazuje ta rozborová zpráva, to usnesení o pokroku v iniciativách o globálním paktu OSN o bezpečné, řízené a pravidelné migraci, to má strašně dlouhý název, tak tam vlastně zjistíte to stanovisko Evropského parlamentu, které jasně prostě chce a tlačí na přijetí těch globálních paktů. Ty globální pakty jsou ještě mnohem, mnohem horší ve své podstatě a svým obsahem, než byl Dublin 4. Protože například, jak jsem psal v tom posledním článku, tak přerozdělovací mechanismus nebo řekněme ty povinné kvóty, tak ty se v Dublinu 4 se týkaly jenom lidí, jenom osob, které už se nacházely v Evropě, které už přišly do Evropy. Kdežto ten globální kompakt říká, že UNHCR má rozhodovat o přesidlování migrantů a uprchlíků přímo z Afriky, z Blízkého, z Dálního východa, z Asie a prostě ze všech zemí třetího světa, kde ti lidé například strádají hladem nebo opouštějí své domovy z důvodu hladu, pracovní nejistoty, potravinové nejistoty, dopadu klimatických změn a tak dále a tak dále. To je všechno vyjmenované v Newyorské deklaraci, tyhle ty skupiny a samozřejmě ty globální pakty je potom ještě několikrát opakují. Takže to je v podstatě teďkon k tomuhle, k tomu, co právě proběhlo, nebo co jsme udělali a teďkon, co nás čeká dál. Já uvidím, jak zítra dopadne to jednání, jestli vůbec nějaký bude. A samozřejmě platí, že my 28. října teda budeme dělat nějakou veřejnou akci je to plánovaný právě na Václavském náměstí, ale tím, že tam má přednost od magistrátu dostala Filharmonie, tak nevíme, jestli nám to povolí, nebo v jaký části, respektive si nahoře, dole, kde ta Filharmonie bude, to se ještě neví, takže tam uvidíme. A samozřejmě tady se jedná o 100 let výročí samostatného Československa. Já si myslím, že ty globální pakty do toho docela dobře zapadají, protože z jednoho prostého důvodu, protože tenkrát v roce 1918 vzniklo Československo hlavně z toho důvodu, že kdyby vznikl slovenský štát a Česká republika rozděleně, tak v České republice by tvořila majoritu německá menšina. Takže to je takový jenom řekněme přirovnání k tomu dnešku, co se děje, když se podíváte třeba na Švédsko nebo na západní státy, jak tam se mění demografické složení právě obyvatelstva, tak si myslím, že to do toho docela dobře zapadá. Jestli máte někdo nějaký dotazy, tak se klidně můžete zeptat, jinak já teď zase budu samozřejmě, nebo
dneska ještě a zítra budu pokračovat právě na těch letácích a musím samozřejmě spousta práce na webu, abych tam dal všechny ty informace, zase to všechno nazdílím, napíšu další kapitolu právě týkající se těch globálních paktů. Já vám chci jenom všem poděkovat, není vás málo, kteří sdílíte ty články, kteří vlastně propagujete ty informace dál, protože je vidět, že se o to opravdu zajímáte. Dokonce i nějaký slovenský deník, teď si nespomenu, jak se jmenuje, ale přímo slovo od slova přebírá právě ty články, které píšu, včetně těch odkazů, a překládá je do slovenštiny, což je naprosto perfektní. Což je naprosto perfektní, takže je to, myslím si, na dobré cestě. Já, jak sleduju tu politickou situaci, tak jenom, jestli mi dovolíte na závěr takový osobní názor, tak já si myslím, že máme velkou šanci, opravdu velkou šanci zabránit tomu přijetí toho globálního kompaktu, protože stále, řekněme, pokud se proti tomu staví SPD, ano, pokud se proti tomu staví i KSČM, tak já myslím, že pokud by se proti tomu postavilo právě třeba i ANO a podle té rétoriky pana premiéra Babiše teďkon si myslím, že by mohlo se proti tomu postavit, tak že máme docela dobrou šanci, ale říkám, je potřeba ty informace dostat i mezi lidi, aby vůbec věděli, o co jde. Někdo tady psal, že... A teď mi to vypadlo, pardon, protože tady lítají zprávy. Jak si to přišlo, tak mi vypadne myšlenka. Tady se ptá paní, jak to vypadá s jednáním s Babišem. Já o tom teďkon nebudu mluvit, protože já, jak se rozjeli právě ty informace, tak já jsem se dostal do takových těch mlýnských kol, řekněme, těch politicko-mocenských bojů, do kterých jsem se nikdy dostat nesměl, a vy moc dobře víte, co mě sledujete, že já právě z toho důvodu nechci do žádný politický funkce nebo do, řekněme, politiky. Takže zatím se k tomu vyjadřovat nebudu, ale nebojte se, všechno se vždycky dozvíte, vždycky. Takže mějte strpení. Jinak ještě se někdo ptal na TV Barrandov. Já se přiznám, já jsem neměl vůbec teď čas se psát panu Soukupovi nebo do televize, protože já jsem opravdu teď tak byl pracovně vytížený, tolik hodin denně, že to prostě nešlo. Já jsem, pro mě byla priorita dodělat nebo předělat právě tu rozborovou zprávu, aby byla v pořádku a aby mohla jít v podstatě upravená a ve finální verzi těm poslancům. Tak, žijem v Taliansku skoro 17 rokov, všetko sledujem v poslednom čase a děkujem za momentálnu vládu, na kterou nadávaju. No, já teďkon nenadávám na nikoho, ani nikoho nechválím, já prostě opravdu se věnuju jenom těm paktům, mě opravdu na nic jiného nezbývá ten čas a pro mě je zásadní, jak se k tomu vláda postaví, protože to je zásadní, ten globální kompakt je opravdu zásadním dokumentem v otázce azylu a migrace a ten globální kompakt sebere nám jako České republice suverénní právo rozhodovat o migrační a azylové politice. Ono je tam sice napsáno v těch globálních paktech, že jsou na základě dobrovolnosti a na základě plnění a nevím čeho všeho. Jenomže když tam máte u každého druhého článku napsáno zavazujeme se a přijímáme, tak ono to potom hovoří něco o něčem jiném a samozřejmě, že to oklešťuje strašně ty národní migrační azylové politiky. Počkejte, tady někdo se hlásí do vysílání.
Helena Faltusová, tak já přijmu tady Helenku. Já doufám, že mi to zase nevypadne. A uvidíme. Tak píše to tu, přidává se, tak uvidíme, třeba se to povede. Zdeňku, co Robeškovo, realisté a rozumní. Já samozřejmě ten rozbor těch faktů budu posílat i, řekněme, neparlamentním politickým stranám a dalším spolkům, iniciativám a prostě všem, aby se to dostalo opravdu mezi co nejvíc lidí. Ale pro mě byla teď priorita, protože já nevím, jak zítra dopadne to hlasování, nebo jestli vůbec dojde k tomu hlasování, nebo k té diskuzi o tom, o těch globálních faktech, tak jsem potřeboval a opravdu za prioritu považuji to, aby to měli nejdřív ti, co jsou u moci, to znamená naši zákonodárci, naši poslanci. Tak připojit se mi to nějak tady nedaří. Schválený to tady je, tak nevím, co se děje. Tak, já vím, že se snažíte, že píše hodně lidí panu Sovi. Já mu napíšu taky, samozřejmě, že mu napíšu, ale říkám, teď prostě to pro mě nebylo zase až úplně tak prioritní. Já jsem potřeboval nejdřív dát dohromady ty dokumenty tak, aby byly v pořádku. A teprve, když mám hotovou tuhle tu práci, tak můžu začít s tím jet dál. Jestli se globální pak podepíše s námi všemi, amen. No v podstatě podle toho, co vychází nebo vyplývá z toho globálního kompaktu, tak by se skutečně otevřely hranice Evropy, vlastně celému světu. Tady by fakticky právně žádné hranice neexistovaly, protože pokud by bylo schválené to, že na základě lidských práv by neměla být kriminalizována, by nemělo být kriminalizováno přejetí nebo přechod hranic nebo vstup na cizí území. Pokud by tady bylo schváleno, že neziskové organizace by měly být posíleny v záchraně, při záchranných pracech nebo při záchranných misích ve Středozemním moři, a jejich činnost by neměla být kriminalizována, pokud je tam napsáno, že má každý stát zvažovat založení nebo podporu v vytvoření dalších a dalších neziskovek, tak samozřejmě jako tohle to za prvý spoliká neuvěřitelný peníze. Já si vůbec nedokážu představit. Já si vůbec nedokážu představit, jak oni to mají propočítaný, kde na to ty státy budou brát, protože já vám dám příklad třeba právě zase z toho ekonomického hlediska, kdy tam se vysloveně píše, že státy, které budou přijímat nejvíce uprchlíků, a podle globálního kompaktu se do uprchlíků řadí právě třeba i lidé, kteří opouštějí svoje domovy z důvodu klimatických změn a nebo dopadu klimatických změn a nebo z důvodu hladu, tak těmhle těm zemím, které je budou přijímat na své území, a to pozor i mimo evropským, tak ty státy, které vlastně tím přívalem uprchlíků tolik netrpí, tak mají tyto státy podporovat finančně, technicky, a pozor, pokud by ty státy, které na své území přijmou ten velký počet uprchlíků, nebo tam přijde ten velký počet uprchlíků, řekněme, tak těmto státům, třeba my jako Česká republika, která těch uprchlíků za stolik nepřijala, tak my jim máme poskytovat půjčky například, nebo granty. Prostě tam je to úplně, tam prostě je to založený také na tom, že stát bude půjčovat jinému státu. Jako já nevím, co to je za novej model prostě ty ekonomiky. Já se přiznám, já nejsem ekonom, takže se do těchto témat pouštím hrozně nerad, protože to by si měl vzít do ruky někdo, kdo se ekonomice opravdu rozumí perfektně. Ale z toho, co jsem tam vyčetl, tak to jsem prostě do té rozborové zprávy dal.
A já nevím, jak tohle to chtějí ufinancovat. To se prostě ufinancovat nedá, protože tohle to povede jenom a pouze k zadlužování státu. To nepovede k ničemu jinému. Ty odvody, ty, jak oni tomu říkají, pomoci rozvojový, ty odvody budou neuvěřitelné. No a samozřejmě, že to půjde přes banku, Světovou banku, která se skládá ze čtyř dalších bank. Mimo jiné jedno z těch čtyř bank je Mezinárodní měnový fond, který je pod, to, což je vlastně produktem Evropské unie. Takže tam potečou peníze, my to budeme dotovat a samozřejmě z toho budou žít neziskovky a tak dále a tak dále. Takže tam je to opravdu, jako já nevím, jak to chtějí prostě uživit. Tak ještě jednou zkusíme schválit a přidává se, tak uvidíme, jestli se to povede. Tak a ještě jedno téma, teda pokud už hovoříme o tom přístupu k té migraci, tak každý z vás jasně určitě slyšel ty zprávy o tom, jak se Evropská unie nebo Evropský parlament postavil vůči Maďarsku. To, co si Evropský parlament vůbec dovolil, to už je opravdu za hranou. Tam jako někomu ubírat hlasovací právo je něco prostě neuvěřitelného. Ve čtvrtek teďkom bude v Praze akce právě na podporu pana Viktora Orbána. Takže kdo budete chtít, tak tam určitě přijďte. Ono totiž to, teď se to týká pana Orbána a pokud bychom odstoupili od smluv globálního kompaktu, tím, že bychom globální kompakt přijali, tak počítejte s tím, že Evropská unie, nejde to přidat, bohužel. Už jim přidává se, ale nefunguje to, tak my dopadneme jako Orbán, jako teď myslím Česká republika, protože Evropská unie po nás bude šlapat taky tímhle tím způsobem. Tam to prostě jinak nefunguje. A ono se není čemu divit, protože když si pročtete, a ten je v češtině ten dokument, právě to usnesení o pokroku v iniciativách, o globálních paktech, tenhle ten šílený prostě název, tak tam je to jasně napsané, že Evropský parlament vyzývá všechny členské státy k tomu, aby odsoudili ty státy, které se nebudou chtít připojit ke globálnímu kompaktu. A tady to prostě máte. U Viktora Orbána nebo u Maďarska to samozřejmě není. Jenom ten globální kompakt, tam je to, řekněme, ta jeho retorika proti imigrační politiky dlouhodobá, ale tohle to do toho samozřejmě taky zapadá. Hlasovací právo upírají, ale peníze z Maďarska chtějí. No tak samozřejmě, oni chtějí jenom peníze, je nic jiného nezajímá. Helena Faltusová, já už přidávám asi po pátý, ale přidám. Nevím proč, svítí mi to tady, píše mi to, přidává se, ale nepřidá se to. Nevím proč. V4 by měla spojit síly. Já si myslím, že V4 síly, kdyby spojila síly, tak v podstatě na ní Evropská unie už nebude moc. Jenomže tady je problém ani ne tak v České republice, jako ve Slovensku, protože Slovensko už je mnohem dál v přijímání takovýchto smluv a závazků, než jsme my. Slovensko například už dávno ratifikovalo Istanbulskou úmluvu a samozřejmě vy, co sledujete tu situaci trošku na Slovensku, tak prezident Kiska, tak to je, řekl bych, pro Slovensko naprostá katastrofa. Jako dokud bude na Slovensku vládnout taková politická reprezentace, jako tam je teďkon, tak si nemyslím, že by právě tenhle ten model spojit se silně v rámci V4 byl uskutečnitelný, ale uvidíme.
kolaboranti jsou problém, Zdeňku. To byly vždycky, to byly i za druhé světové války, to byly v 68., to byly v 89., vždycky, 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 vždycky. A co se říká v Bruselu k tomu podvodu s hlasováním o Maďarsku, že nedosáhli potřebných 2/3 a nezapočítáním odchozích sfixlovali výsledek. Tam se o tom neříká nic, ale já vám řeknu, co se teďkon v podstatě stalo, nebo k jaký změně došlo v rámci toho hlasování. Tady se hlásí dva lidi. Já bych opravdu hrozně rád přijal, ale prostě to nejde. Já nevím proč. Dřív to bylo tak, že pokud se hlasovalo o tak významných věcech, jako je právě upřít někomu hlasovací právo nebo upřít někomu čerpání dotací z Evropské unie, tak k tomu byla vždycky potřeba 100% většina poslanců v Evropském parlamentu. A dneska už to není pravda. Dneska k tomu stačí už jenom většina, 50, 60 nebo přes 50%. 60%, 70% nebo to je jedno, prostě aby to bylo přes 50%. A tohle to je velice nebezpečný, protože samozřejmě těch, řekněme, politiků nebo zástupců politických stran, kteří jsou vlastně pro ten režim takový, jaký teďkon je, tak těch je tam pořád většina. Odpovídáte Marcela Deš, aha, tak to tady někdo. Tak, nemůžu nikoho přijímat do živého vysílání, zkusím, ještě Broňa se nám tady hlásí, ale nevím. Kiska, velký kamarád Soroše, ten v tom jede s nimi, on je pro Slováky neštěstí, je to tak, já to vidím úplně stejně. Tak, přátelé, jestli máte teda nějaké další dotazy, tak se klidně ptejte ohledně těch globálních paktů, ohledně schvalovacího procesu. Když jsme u toho schvalovacího procesu, prosím vás, teďkon, aby se neměl žádný globální kompakt členskými státy nebo zástupci členských států podepisovat na tom summitu. Ten summit, který teďkon bude v tom září, tak ten se ani netýká migrace jako takový. Tam se spíš, co jsem četl tu agendu, má hovořit o zdravotních věcech, o nemocech a o tomhle tom. Tam má jenom generální tajemník OSN otevřít právě ten summit tím, že řekne nebo prohlásí, že OSN přijímá ten globální pakt o uprchlících, ten menší pakt, ale nebude ho zatím předkládat členským státům. To až v rámci schvalování nebo přijímání globálního kompaktu, toho svazku těch globálních paktů v tom prosinci. Tak, ahoj Broňa. Čau. Jak to jde? Dobrý? No, jde to dobrý. No. Zdenko, prosím tě, ty jsi tady před chvilkou. Já mám jenom jednu takovou věc, mě úplně před chvilkou zarazilo, když jsi říkal, že Slovensko už ratifikovalo Istanbulskou úmluvu, to je jako fakt, jo? No, ty už to mají dávno ratifikovaný. A jak dlouho? Jak Slovensko, já nevím, kde to přesně bylo. On mi to kdysi někdo psal, když jsme tady začali rozebírat právě ten Istanbul a ty už to tam mají. Slováci, ty jsou v tomhle tom hodně, hodně dopředu, dokonce Slovensko to má i... Teďkon jsem to taky někde zveřejňoval, ti už přijímají právě v rámci nějak toho přesidlování ty migranty na žádost UNHCR a mají tam nějaký vybudovaný záchytný zařízení, do kterých nejdřív ty migranti jdou a potom se v podstatě propouští ven. Ale co se týče toho přesidlování, tak my taky přesidlujeme samozřejmě, protože my jsme k tomu vázáni stejně tak jako všechny členské státy Evropské unie nařízením Evropského parlamentu. A my máme, u nás funguje přesidlovací program, národní program AMIF, vlastně přes který nebo na základě kterého my plníme taky nějaké ty požadavky UNHCR.
Takže jako u nás, takže jako to je prostě odpověď pro lidi, kteří se pořád ptají a oni tady nejsou a my je tady potkáváme a kde se tady najednou vzali a tady je vidíme v Havířově a tady je vidíme v Karviní a tady je vidíme v Brně, v Jablonci, v Liberci, tak to jsou právě lidi, kteří jsou sem přesídlováni v rámci toho národního programu AMIF, který běží už od roku 2008. Ale ty globální pakty, tyto přesídlování samozřejmě ještě více upravujou a ty tam přímo zadávají právě i tu kvotu 25% ročních potřeb UNHCR, které mají být teda rozložený mezi všechny členské státy OSN. Nicméně samozřejmě je to dost, protože třeba teď do roku 2021 by mělo být přesídlených nějakých 6 milionů lidí. Nebo přes 6 milionů lidí. Aha. Takže jako ty Slováci, ty jsou tam prostě v tom dál. No, tak to nic. No. To nehodlám komentovat. Jako. Můj názor znáš. To je právě to, že jsou, že o spoustě mezinárodních smluv nebo závazků se lidi ani pořádně nedovědí, protože média, ty o tom třeba napíšou jeden článek, který vydají v 5 ráno a více tomu nevěnujou a potom říká, ale vždyť my jsme o tom informovali a nebo se o tom prostě mlčí. A u OSN, u dokumentu OSN, je to na rozdíl od dokumentu Evropské unie ještě horší v tom, že OSN vůbec nevydává dokumenty v českém jazyce nebo ty překlady. Samozřejmě OSN tady má webové stránky v českém jazyce, ale tam oni nemají vysloveně přeloženy ty dokumenty, oni si tam k tomu napíšou jenom tu vomáčku takovou, jakou potřebují. Jo? Ale jinak jako ty dokumenty jako takový prostě vůbec. A dokonce OSN nevydává dokumenty ani v němčině. Jo? I když němčina je vlastně jeden ze světových jazyků, tak v němčině OSN nenajdete napsaný ani slovo. No, prostě jenom v angličtině. Takže no, v angličtině, v ruštině, ve francouzštině, tuším, že ve španělštině a ještě jsou tam nějaký dva jazyky. Nevím přesně. Takže tak. Dobře, takže jestli máte ještě někdo teda nějaký dotazy, tak se ptejte, jinak já se s váma pro dnešek rozloučím a půjdu dál dělat, protože já té práce mám opravdu strašně moc a toho času je hrozně málo. Broňa, ty přijedeš taky 28. října do Prahy? No, to ještě nevím, jako to je daleko, ještě, jo. Nevím. Daleko, no. Zdendo, to se týká i Ruska. Já postoj Ruska vůči globálnímu kompaktu neznám. Já nevím, ale Rusko je členským státem OSN, takže ty by ho měli přijmout taky. Jenomže Rusko není v Evropské unii, takže jeho se takže na Rusko nikdo netlačí. Na rozdíl od České republiky, na kterou se Evropská unie snaží tlačit tím způsobem, že to, co je dáno jako dobrovolný, tak by mělo být přijato jako závazný. A to je ten obrovský rozdíl. Zdeňku, děkujeme moc, není záč. Dobře, přátelé, tak já se s váma rozloučím. Veškeré informace jsem podal. Jak jsem říkal, budeme teď pracovat hlavně na těch letácích a všechny informace budeme dál zveřejňovat, takže jediný, o co já každého vždycky poprosím, tak jenom o sdílení a šíření těch informací, ať se to opravdu dostane mezi co nejvíc lidí, protože jak tady někdo psal a já se s tím setkávám, taky vždyť to přece není možný, tohle to nemohl nikdo vymyslet, tohle to bychom nemohli nikdy přijmout. Je to možný? Mohli to vymyslet, vymysleli to a tlačí na to, aby jsme to přijmuli. To je prostě fakt, ty dokumenty existují, jsou autentický a je potřeba to mezi ty lidi hold takhle nějakým způsobem dostat. Protože z médií se budou dozvídat jenom to,
jak budeme muset pomáhat uprchlíkům, jak budeme muset pomáhat lidem, kteří umírají hlady, umírají na moc velký teplo nebo moc velkou zimu, nebo jak budeme muset doplňovat naše demografické počty a tak dále, ale už jim neřeknou, že v podstatě my si to sami zaplatíme a my to taky odneseme, protože my přijetím globálních paktů se staneme de facto občany druhé kategorie. Takže to je potřeba taky brát na zřetel. A taková cenzura, která je obsažená v globálních paktech, tak to bude článek, na tom si dám extra záležet, protože něco takového nevymysleli ani socialisté, tohle nevymysleli ani v Moskvě, to, jakou cenzuru vymysleli právě ti, co tvořili ty globální pakty, nebo co se podíleli na tvorbě těch globálních paktů. Takže přátelé, já se s váma loučím, přeju vám pěkný večer a já se zase ozvu samozřejmě. Takže mějte se hezky a já si myslím, že my tohle to zvládneme, že prostě ta vláda ty globální pakty nepřijme, protože na ničem jiném momentálně v otázce migrace teďkon nezáleží. Takže vám přeju, SPD založilo petice občanů České republiky pro odstoupení z jednání o globálním paktu pro řádnou, řízenou a pravidelnou migraci a globálním paktu o uprchlících OSN. Není již pozdě? Ne, není pozdě, protože se bude přijímat, jak jsem říkal, oba dva ty pakty se budou přijímat v rámci globálního kompaktu až 10. 11. prosince tohoto roku. Takže my máme ještě do prosince čas a ten čas musíme maximálně využít. Protože pokud zaspíme, no tak potom teda se budeme tak akorát moc divit. Takže Broňo, díky, kde je ve čtvrtek ta demonstrace, mám to na zdi všechno, tak se mrkněte. Takže já vám přeju všem pěkný večer, Broňo, tebe zdravím taky a zase nashledanou a ahoj, hezký večer. Čau. Dobrý den, přátelé naši, moji milí. Zdravíme vás se Zdenečkem. Takže krásný, pozdrav. Krásný dobrý večer, počkáme chvilku, než se nám tam pár lidí přihlásí. Oni včera jsem dostal takovou nápovědu, že mám vždycky počkat tak 5 minut, než se na to lidi chytnou, pak než se to nazdílej a tak. Takže už to tady nám začíná skákat, já si tady zatím vytáhnu ty svoje papíry, tu moji Bibli, kterou tahám všude, ano. To znamená Dublin 4 globální pakty. A on nám to tam naskákal docela rychle. Jo, oni skáčou rychle. No fíha, dívej se, 22. Ale já než vytáhnu tady Bibli globálních paktů. Už 22. Tady Bible globálních paktů, tak... Tak, ještě jednou, přátelé, my vás vítáme, my vás zdravíme. Jsme se tady dneska zase v Praze po dlouhé době sešli. Sešli jsme se na události, na podporu Maďarska. A to díky tomu, co vyvádějí naši skvělí europoslanci a naši politici a různí paka, které budou vykládat o tom, jak prostě ty sankce proti tomu Maďarsku musí být, protože Maďarsko se chová nedemokraticky. Maďarsko není solidární. A jak se tak může chovat? Takže dneska byla u ambasády Maďarska takový meeting občanů České republiky a napříč politickým spektrem politiků, kteří ať už kandidují do Senátu, anebo na politické scéně již jsou. A zúčastnili se toho Jaroslav Doubrava, Josef Skála, za kandidáty na senátora tam byl Ladislav Jakl, pak tam byl, teď si nespomenu na jméno, předseda SPO, vystoupil tam samozřejmě pan mladší Václav Klaus, samozřejmě taky pan Tomio Okamura s panem Fialou tam promluvili, kdo tam ještě vystoupil, no jasně, náš slavný pan Jarda Foldyna,
se svým krásným takovým tím bujarým prostě bouřícím projevem. Super. Byl tam pan Veleba, na to taky nesmím zapomenout. A dá se říci, že se... Jo, a pan Benjamin Kuras, který nám prozradil, že kdysi před 15 lety ČT zrušila jakýsi jeho program, který se jmenoval Zpátky do budoucnosti, nebo jak jsem to říkal? Ne, krok. Ne. Mně se nějak vypadlo. No myslím si, že to se jmenovalo Zpátky do budoucnosti. Nějak tak. A že on tenkrát před těma 15 lety tam zmínil, že vlastně Evropská unie spěje k zániku, ke konci a že to nebude nic dobrého. No a to, že si dovolil odvysílat, nebo že si to dovolil říct v té slavné české televizi, tak tohle to zrušili. Každopádně tam byly zmíněny i globální pakty, což je velice dobře. Jo, já jsem teda tam chtěl zakřičet v jednom tom proslevu, tady stojí ten člověk, jo, který to přeložil, který na to přišel, který si s tím dal tu neskutečnou práci, který to poslal teďka do poslanecké sněmovny. A ejhle, ono se nám to tam četlo. Že jo, Zdendo? Ano. A kdo pak nám to přečetl jako první? Čeho? No ty globální pakty v té poslanecké sněmovně. To nebudeme říkat ještě. Ne, nebudeme. My jsme tajnůstkáři. Ano. Jo? Ale já chci tady navázat na ty globální pakty, protože včera to, co proběhlo za příšernou frašku v poslanecké sněmovně, tak v podstatě tu frašku otevřel sám pan Hamáček, který nejenom, že jak je u politiku zvykem, mlžil, nebo jak se to ještě říká, že když jako chodil kolem horký kaše, ale on vysloveně, co věta, to lež. Přátelé, já mám teď tady trošičku, tohleto jsou ty překlady těch paktů, který já jsem si tu zpracovával celý rok a tak dále. Je to bibliotéka. To je Bible, to je moje Bible. Tak, já tady jenom pár, protože nebudu teď, já se to chci trošku podrobnit, ale ono to nemá smysl, takže jenom abyste měli takovou představu. Pan Hamáček prozradil, nebo se strašně rozčiloval vlastně po projevu pana Ondráčka, se rozčiloval nad tím, že se tam pletou dvě politické deklarace, globální pakt o uprchlících a globální pakt o migraci a že se jedná jenom o jednom paktu a to je ten pakt o migraci a že druhý pakt s tím nemá něco společného a tak dále, samozřejmě naprostý lži. Takže tohleto to je globální pakt o bezpečné řízené a pravidelné. Masové, pravidelné. Bezpečné imigraci. Ne, on se jmenuje opravdu Globální kompakt pro o bezpečné, řízené a pravidelné migraci. No super. A už v tomto kompaktu se píše, že ty signatářské státy tedy připomínají tady nějaký pokroky dosažený v rámci dialogu OSN na vysoký úrovni o mezinárodní migraci a rozvoji v letech 2006 a 2013, to není tak podstatný. Potom se tady píše, že uznáváme také příspěvky Globálního fora pro migraci a rozvoj, které bylo zahájeno v roce 2007. A pozor, tyto platformy připravily cestu pro New Yorkskou deklaraci pro uprchlíky a migranty. Jejichž prostřednictvím jsme se zavázali vypracovat globální dohodu o uprchlících a přijmout tuto globální dohodu o bezpečné, řádné a pravidelné migraci ve dvou samostatných procesech. A to je teď velice důležité. Ve dvou samostatných procesech. Dvě globální dohody společně představují doplňující rámce mezinárodní spolupráce. Takže pan Hamáček, ne že mlžil, pan Hamáček lhal, jak když tiskne. Takže to v podstatě neznamená nic jiného, než to, co tvrdím od začátku a co vám v těch videích a v těch dokumentech předkládám, že 10. a 11. prosince se budou
se budou v rámci schvalovacího procesu toho globálního kompaktu schvalovat tedy dvě smlouvy, a to globální pakt o uprchlících, o kterém se moc nemluví a který pan Hamáček tedy jako včera jako kdyby neexistoval, a druhý pakt o bezpečné, pravidelné a řízené migraci, který se týká migrantů. Jinak dalším vyslovenou lží pana Hamáčka byl... Děkujeme, Janič. Díky, Jani. Byla věta, kdy on řekl, ve které on řekl, že pro nás ty globální pakty nepředstavují žádné nové závazky, nebo tam nejsou žádné věci, které my bychom už dávno neplnili. Takhle. Tak. Momentík. Já vám tady chvilinku vyhledám. Tak. Samozřejmě, že novinkou je například slučování rodin migrantů. Protože v rámci azylového řízení dochází ke slučování rodin uprchlíků, to je jasný, tam je to podle mezinárodního práva nastavený, ale u migrantů toto právo neexistovalo. Globální pakt o migraci, já to zkrátím, globální pakt o migraci, který se tedy týká pouze migrantů, tak nově se v něm státy zavazují slučovat rodiny i migrantů. To znamená, že pokud sem přijde migrant, který, řekněme, dám příklad, jsou na něj tak závažní dopady klimatických změn v jeho zemí původu, že musí být přesídlen, tak samozřejmě on má nárok na to, aby byla přesídlena do České republiky celá jeho rodina. Takže to tady nebylo doteďka. To tady nebylo a vůbec. Až teď. To je... Nechápu, jak to, že to nemůžete pochopit. Tady se o tom píše přímo v bodě I. Usnadnit přístup k postupům pro sjednocení rodiny migrantů na všech úrovních dovedností prostřednictvím vhodných opatření, která podporuje realizaci práva na rodinný život a nejlepší zájmy dítěte, a to i přezkoumáváním a revizí příslušných požadavků, jako jsou příjmy, jazyky, odborné způsobilosti, délky pobytu, povolení k práci, jak přístupu k sociálním zabezpečením a službám. Tady máte všechno. Prostě oni dostanou úplně všechno. A znovu říkám, toto není pakt o uprchlících, o lidech prchajících před válkou. Toto je o ekonomických migrantech. Jinak tady, pokud se bavíme teda o podpoře těch migrantů, a to podle Hamáčka, podle pana Hamáčka teda, já se omlouvám, já jsem dneska fakt už dost unavený, ale to podle pana Hamáčka už teda jako není taky žádný nový závazek, to už taky plníme pravděpodobně. Tak tady například je bod D zase, ve kterém se píše, že migrující pracovníci by měli dostávat písemné smlouvy a měli by si být vědomi ustanovení v nich obsažených, předpisů týkajících se mezinárodního náboru a zaměstnání v zemi jejich... v zaměstnávání jejich práva a povinnosti, jakož i přístup k účinným mechanismům pro stížnost a odškodnění v jazyce, kterému rozumí. Já vám nemůžu tady předčítat přímo z těch paktů, protože to je napsané to strašnou úřednickou řečí a stejně tomu spousta lidí nerozumí. Mě trvalo asi po 50, že jsem se do toho vůbec nějak dostal, takže já vám to jenom vysvětlím. Prostě tady to není o ničem jiném, že nově, když teda dostanou imigranti u nás pracovní smlouvu, tak ta pracovní smlouva pro ně bude muset být v jazyce, kterém oni rozumí. To znamená, když sem přijdou Arabové, tak musí dostat automaticky pracovní smlouvu v arabštině. Dále. Já tě přeruším, jen tak mimochodem. Je to zpátky rok, co proběhla tato zpráva v Brně, kde vyčlenili 100 milionů na to, jestli se nepletu, na magistrátní úředníky, který budou právě komunikovat s těmi příchozími imigranty v jejich rodném jazyce.
A teď, abych nekecal, jestli to nebylo 10 milionů pouze, ale nebyla to malá částka na to, aby si člověk za to nedovedl představit daleko užitečnější a prospěšnější lidi, teda věci pro občany v daném regionu, respektive v Brně. Asi tak. Tak, jinak samozřejmě tady je další novinka, že ty členské státy teda budou muset zajistit, aby přistěhovalci měli přístup k veřejné nebo cenově dostupné nezávislé právní pomoci a zastupování v soudních řízeních, které se jich týkají, a to i během souvisejících soudních nebo správních jednání s cílem zajistit, aby všichni migranti byli všude uznáni, nebo aby u všech imigrantů bylo uznáno jejich lidské právo aby to poskytování spravedlnosti bylo nestranné a nediskriminační. To znamená, že jakýkoliv migrant, který k nám přijde, tak automaticky má právo na bezplatnou nebo cenově dostupnou, jak tady píšou, to jim samozřejmě zajistí neziskovky, právní pomoc, takže pokud se mu bude zdát, že je diskriminován a to za jakýkoliv řekněme situaci nebo za jakýchkoliv okolností, tak my jsme povinni mu poskytnout právní pomoc, aby on si mohl stěžovat. A samozřejmě o to nejde jenom, že jenom neziskovky, že to budeme platit my z našich vlastních kapes. Protože odkud ty prachy jdou do těch neziskovek? No přece ze státního rozpočtu. Prostě jednoduše řečeno, pán migrant, který sem přijde bez čehokoliv, naprosto bez čehokoliv, aby byl nějak svázán naší zemi, aby tady nějakým způsobem něco prokazoval, někde něco vyrobil, pracoval, bez jakýkoliv zásluh, cokoliv, kdykoliv, jakkoliv, všechno zadarmo za naše. Tak a já vám tady přečtu teďkon další bod, to je bod 25, ten se vám bude moc líbit. Dále se zavazujeme zajistit tedy jako my ty členské státy, které to podepíšeme, to znamená Česká republika, že migranti nebudou podléhat trestnímu stíhání za to, že byli předmětem pašování, a to navzdory možnému trestnímu stíhání za jiné případy porušování vnitrostátních právních předpisů. Samozřejmě, pokud někdo někoho unese, tak ten, co je unesen, by za to neměl být trestán. Pokud ale někdo nastoupí cestu, zaplatí pašerákovi a ten ho propašuje, což znamená, že se na tom trestném činu podílí a ještě s ním souhlasí, on ho spolu vykonává, tak by za to měl být potrestán. A ne, že my tady uděláme prostě beztrestnost pro migranty, kteří byli předmětem pašování, když oni to sami třeba chtěli. Co to je tady za prostě naprostý nesmysly? Já vám tady další, počkejte, to se vám taky bude líbit. No každopádně, kdyby tohle náhodou, nějakou šílenou náhodou prošlo, tak vám říkám, kupuju si první třídu do... já nevím, který je takový stát v Africe, který ještě je tak nějaký schopnej. No, nějaký si vytipuju, vyhlídnu. No a já jako imigrant tam půjdu, prosím pěkně, vykrat jejich banku, jo, a budu se odvolávat na tyhle globální pakty. Protože já budu nepotrestatelný, protože já přece potřebuju z něčeho žít, že jo? Já před něčím utíkám. A jako, že bych si to měl já platit, jako kde jsme? Když oni to můžou dělat u nás v Evropě, no tak já to chci u nich v Africe. Zkrátka, jestliže říkám tohle s to nějakým, si dělám legraci samozřejmě, a tohle říkám nějakým způsobem projde, tak já vám říkám občanský odpor. Okamžitě se znova to vyhlásím veřejně, se stanu občanem v odporu. A podívejte se, prosím, pěkně v ústavě, co to znamená. Tak a teď se trošičku spolu zasmějeme. Já samozřejmě v té rozborové zprávě o těch paktech mám i kapitolu, která hovoří o ochraně státních hranic. No, na tom si dali obzvláště záležet v OSN. Tak já vám teď přečtu
jak se budou do budoucna na základě globálních paktů chránit hranice. Poslouchejte. Ještě moment, prosím vás, hlavně u toho nejeste, jo? Nemějte nic po ruce, co by mohlo ublížit třeba vaší obrazovce. Ano, protože to se vám bude líbit. Jak OSN s Evropskou unii, protože ta se na těch paktech podělala na zpracování, jak oni řeší ochranu hranic. Neřeší. Tak. Vypracovat dohody o technické spolupráci, které umožní státům požadovat a nabízet vybavení a jinou technickou pomoc k posílení správy hranic. To znamená, že teda ty státy, které jako jsou třeba Itálie nebo to, tak by měly prostě dostávat, tak by se s nima měly udělat dohody o spolupráci, kdyby potřebovali nějaký technický vybavení. Finanční prostředky. Počkej, to není všechno, to přijde ta druhá věta. Jo, aby prostě dostali tu pomoc, ale pozor, zejména v oblasti, a teď to přijde, ochrana hranic, pátrání a záchrany, jakož i jiných mimořádných situací. Tak. Takže vlastně ty technické prostředky a celá tato ochrana hranic se točí kolem toho, že má být posílena záchrana migrantů na moři a na souši. To nemá nic společného s tím, že by někdo chránil naše hranice proti těm nepřizpůsobivým. Jo? Proti těm, co porušují zákon. Protože vlastně proč chránit hranice proti někomu, kdo vlastně žádný zákon neporušuje? Protože tady tenhle ten pamflet naprostej vlastně ukončil jakoukoliv nelegální imigraci. Takže chránit hranice? Jako k čemu? Prosím, na co? Víte, teď, když někdo ilegálně překročí hranice, tak je mu nabídnuto teda to azylové řízení a je umístěn kam, Jirko? No hádejme, přátelé, do těch ostdů, ne, to nejsou, jak někdo nazval, koncentrační tábory. Ne, to jsou detence. To jsou prostě detenční tábory, kde prostě se má zjišťovat, kde ten, odkud ten imigrant pochází, zda tam z té oné země, jakým způsobem tam byl třeba diskriminován, nebo teda jestli utíká před válkou, a tak dále, a tak dále. Tak a teď já vám přečtu, jak se bude tady měnit, jak se budou měnit zákony právě týkající se umisťování imigrantů do detencí. Přezkoumat a revidovat příslušné právní předpisy, politiky a postupy týkající se zadržení přistěhovalců, aby bylo zajištěno, že migranti nebudou zadrženi svévolně, že rozhodnutí o zadržení jsou založeny na zákonu, jsou přiměřeny, mají legitimní účel a jsou přijímány individuálně, a to v plném souladu s řádnými procesními a procedurálními zárukami, a že imigrační a že zadržování migrantů je jako není podporována jako nebo není používána jako odrazující nebo použitá jako forma krutého nelidského nebo ponižujícího zacházení s migranty v souladu s mezinárodním právem v oblasti lidských práv, to znamená, aby nebyla použitá jako odstrašující případ, že teda když se roznese mezi migrantama, že je tu hned zavíráme do detencí, takže oni sem nepůjdou. Přezkoumat a revidovat příslušné právní předpisy. Co to znamená? No to znamená zásah do našich zákonů azylových přeci, ale podle pana Hamáčka ty globální pakty přeci o tomhle nehovoří. Ty přeci vůbec. Ne, to vůbec není. Ne, ne. To je všechno, aby se to ulehčilo. Teď mě napadlo. Já vám něco přečtu, jo? Zdenek, my jsme se o něčem bavili, Zdenek mě to přeposlal. A můžu vám říct, že to je teda papačka. To je mazec. Ale já bych chtěl ještě jenom k tomu dodat, protože tady je další bod. Určitě. Protože nejenom, že my je tedy nebudeme moc jen tak už zavírat do té detence, když oni překročí ilegálně hranice. Nebo vůbec celkově nebudeme moc dávat do detence, když oni se objeví na našem území. Jo. Ale pozor, my jim ještě budeme muset
poskytnout, já vám to přečtu, přístup ke spravedlnosti všem přistěhovalcům v transitních a cílových zemích, které jsou nebo mohou být zadrženy, a to včetně usnadnění přístupu k bezplatnému nebo cenově dostupnému právnímu poradenství a pomoci kvalifikovaného a nezávislého právníka, jako i k přístupu k informacím a právo na pravidelné přezkoumávání příkazu k zadržení. No co, kdyby jeho kamarád byl někde na vedlejším baráku? Takže, no to nejde. Takže oni ne, o to nejde. Tady jde o to, že oni okamžitě, jak nastoupí detenci, tak automaticky dostávají k sobě právníka, pokud se ho teda vyžádají, tak mají na něj nárok. No, aby je z té detence co nejrychleji dostal. No, samozřejmě. Takže jako to je novinka prostě. Takže ne naše soudy, nebo prostě náš nějaký právní řád, nebo naše právní postupy, ale prostě rovnou právníka. Právník, a prostě hotovo. Jo, to bude. A no jasně, a teď si představte, jakýkoliv váš případ, kdy jste potřebovali se obrátit na náš právní řád. Protože nějaký šmejd, jako ku příkladu teďka jisté paní europoslankyně Jourové. Taková malá vsuvka. Tadhle ta paní úžasná europoslankyně Jourová vymyslela, nebo já nevím, jestli je to opravdu její přímo návrh, že Česká republika, my, naši občané tady, úplně bez problémů můžeme přijmout 50 syrských sirotků. A začala vkázat o tom, jak my bychom měli být přípustní k tomu, jak bychom se měli správně chovat, ukázat tu dobrou vůli a že to jsou ti chudáci a já nevím co všechno. A představte si, paní Jourová, europoslankyně, nás bude moralizovat. A přitom má svého synátora, který teda už je dospělej, a jak ona řekla, on už to záleží na něm, jo, prostě ona s tím teda nesouhlasí, ale tenhle pan senátor jede v neskutečných svinstvech, poskytuje rádoby bezúročné půjčky a je to na Facebooku, lítá to po internetu, zadejte si to i na YouTube, jo, Jourová prostě, nebo senátor, exekuce a tak dále, nějaký to heslíčko, to najdete. A tam se mluví o tom, jak tenhle ten šmej, ten její synáček, poskytuje třeba mamince, které se narodili dvojčata, tam byl konkrétní případ, potřebovala peníze, že jo, protože co si budeme vyklávat, podpoře tradičních rodiny v naší zemi, potřebovala prostě dojít z finanční situace se vybabrat, tak bohužel nikdo nepůjčí, že, tak tady tato instituce nabízla bezúročné půjčky. A ona chtěla 40 tisíc, ale už to nebylo hnedka bezúročný, protože 40... Šojdorová, ne Jourová, prej. Jak? Ne. Ne, ale Jourová. Komisařka Jourová. Jourová, blbost. A ona, ten její synátor, půjčil té mamince prý těch 40 tisíc, ale 10 tisíc si hnedka stáhl, jako odměnu, jo, pro ty, kdo to zprostředkovávají. A pozor, maminka splácela příslušnou částku týdně, a za nějaký pátek jí došlo to, že neposlala údajně, neposlala nějaký papíry, 4 dokumenty a za každý dokument ten smrad jí naúčtoval 40 hadrů. A představte si, ta ženská zaplatila přes 160 tisíc, tam říkala v tom videu. A další případ byl zápětí, kdy tam chlapa, ten chtěl 100 tisíc, borcovi platil 80, tu stejnou habaďuru, že nedodal nějaký papíry a chtěl po něm přes 750 000. A tohle to je, jako je syn téhle z té naší úžasné europoslankyně. Komisařka. Komisařsky dokonce, která 600-700 litrů měsíčně. A tohle to ona bude vykládat, že svýmu synátorovi prostě jako řekla, že tohle s ním ona nesouhlasí. Jak? Je tohle udělat můj syn, tak chytne první zprava, druhou zleva, třetí vozeď a vrátí se s botama od sněhu a s banánem v ruce. A hajzla vydědím. Okamžitě. Jako jak něco takového mít v rodině? A ona to jako obhájí, si myslí tím, že řekne, že ona s tím nesouhlasí. A tohle nás moralizuje. Tadhle ta čubička. Tohle to nás moralizuje. K jakým právem, pro Boha? Nedokáže si udělat pořádek u sebe v rodině a tady bude někoho vykládat něco o 50 sirotkách? Notabene, sdílel jsem na Facebooku, říkám,
Znáte tu pohádku o Smolíčkovi Pacholíčkovi? Jezinky, Smolíčku Pacholíčku, otevři nám svou světničku. Jen dva prstičky strčíme a hned zase půjdeme. No jasně, tak tohle měj na paměti, protože jak jsem psal, nevidím v České republice žádného jelena se zlatýma parohama, který by nás zachraňoval. Tohle je prostě jasný, takový to plouživý, když to teda ty naši národy to odmítají, lidé v České republice to odmítají, tady tuhle tu imigraci, to skvělý, to nejlepší pro nás, pro všechny. Přitom ty, my lidé, ano, jak dneska řekl třeba pan Doubrava a další, že dneska už vidí ty lidé, že sílíme, že vidíme ten problém, že nejsme hloupí, protože máme to srovnání, vidíme z toho západu, jak tam jsou doslova do písmene v prdeli. To je prostě katastrofa. Takže my to tady nechceme a právě to nechceme a právě se toho obáváme. Takže asi tak, takže 50 sirotečků a oni by tady zůstali sami. A kdo to tam řekl? Jaroslav, to je Josef Skála to řekl. Řekl to, že dát muslima do křesťanské rodiny, to je něco naprosto neskutečného, to prostě ne, to odporuje víře, to odporuje v Koránu. Takže Tak já jenom dneska nebudu mluvit dlouho, ale jenom teda se vrátím k panu Hamáčkovi. On teda říkal, že žádné nové závazky nebo nové postupy globální pakty nebo globální kompakt nepřináší. Tak jenom bych teda, by mě zajímalo, jestli už dneska se migrantům, tedy každému, kdo přichází z jiného důvodu na naše území, poskytuje automaticky přístup k základním službám, to znamená zdravotní péče, strava, ubytování. V podstatě každý, kdo sem přijde, tak mu bude toto okamžitě zajištěno. Já si myslím, že to dneska nefunguje, ale po přijetí těch globálních paktů právě v cíli 15 se o tom píše, že každý migrant, který k nám přijde, tak my mu budeme povinni poskytnout právě přístup k základním službám. Dokonce tady se píše, že máme přijmout zákony a opatření, která zajistí, že poskytování služeb nebude představovat diskriminaci migrantů na základě rasy, barvy, pleti, pohlaví, jazyka, náboženství, politického či jiného názoru, národního nebo sociálního původu a tak dále a tak dále. A v podstatě, že my máme v tomto rámci nebo v tomto směru změnit i naši legislativu, ano. Takže to se dostáváme právě k té další otázce, nebo k té další větě pana Hamáčka. Ono je to nezávazný. No samozřejmě, jako všechno ostatní. Ono je jako to, podpis pana Metnara, všechno je nezávazný. Ono je to tak nezávazný, že my se tu zavazujeme přijmout zákony a opatření, přesně tak, aby měli migranti přístup k základním službám. Tak, a pod základním službám si dovedeme asi představit, co to všechno obnáší. Samozřejmě, že je tady velká kapitola věnována právě zdravotní péči, protože my budeme muset ještě dále, to si to pozor, začlenit zdravotní potřeby migrantů do vnitrostátních a místních politik a plánů v oblasti zdravotní péče, jako je posílení kapacit pro poskytování služeb, usnadnění dostupného a nediskriminačního přístupu, snižování komunikačních překážek a školení poskytovatelů zdravotní péče o poskytování služeb citlivých na kulturu, to znamená, že na muslimskou ženu nemůže hrabat chlap a podobně, když to řeknu takhle teda úplně jednoduše, s cílem podpořit celkové tělesné a duševní zdraví migrantů a komunit, včetně zohlednění příslušných doporučení z rámce priorit a hlavních zásad Světové zdravotnické organizace pro podporu zdraví uprchlíků a migrantů. Takže vlastně my se zavážeme, nebo nejenom teda my, ale vlastně všechny ty státy členských OSN, který přijmou ten globální pakt o uprchlících, nebo pardon, o migrantech, tak oni se zavazují posílit teda své kapacity v oblasti zdravotnictví, protože v podstatě nám dávají ty pakty za povinnost jim poskytovat zdravotní péči těm migrantům
a ty další dokumenty, které jsou navázané na ty globální pakty, hovoří teda o tom, že se tu zdravotní péči by měly dostávat právě lidé, kterým se u nich v jejich domovských zemí tak kvalitní zdravotní péče nedostává a není tam možné léčit jejich choroby. Když to uvedu na příkladu, tak taková tuberkulóza, HIV nebo další prostě takovýhle věci, který oni mají a prostě nemají tam na to uspůsobený to zdravotnictví, nemají ho tam tak kvalitní. Tak co budou? No budou chodit k nám a zadarmo tady a my budeme povinni je léčit. A tady takový důchodce, kurva, si musí zaplatit léky za 4,5 tisíce, protože to pojišťovna nehradí. Takže samozřejmě my si z toho trošku tady děláme srandu, nechceme být dneska úplně tak vážný, chci vás upozornit, že ty globální pakty opravdu obsahují spoustu závazků, protože pokud je tam napsáno zavazujeme se ke změně nebo zavazujeme se k přijetí, tak samozřejmě, že je to závazné. Je to závazný. A v případě, že budou přijaty, tak teda potom já si z toho dělám tak trošku srandu, ale ona to sranda není. Evropští občané, nejenom my, ale evropští občané se stanou občany druhé kategorie, protože ten globální pakt o migraci v podstatě nadřazuje v rámci, řekněme, poskytování péče a vůbec celkového přístupu systému ty migranty vlastně nad tu, řekněme, nad ty domácí obyvatele. Doufám, že jsem to řekl. Každopádně se tady prostě zaměňují takzvaná občanská a lidská práva. Jo, a to je jedna z těch vážných, já bych byl zase vulgární, to, co tohle obsahuje. Prostě tohle neexistuje. Tenhle blábol vůbec nechápu. Tam jsou další věci, co se týče cenzury. Tam jsou věci třeba, co se týče podpory podnikání. Představte si, že vy chcete začít něčím podnikat. Vy na to musíte mít prachy. Vy dostanete třeba zvýhodněný úvěr, ale vy ho musíte zaplatit. Když to páni migranti, ty, co by tady chtěli, nevím teda s čím podnikat, protože to, co teda vidíme na tom internetu, nevím, čím by to tak asi chtělo podnikat, ale i kdyby, tak Zdenek ví příklady z Německa, kdy prostě kebabárny tam rostou na každém rohu. No podeď, aby ne, protože oni dostanou na to finanční prostředky. Dovedete si představit teďko někdo, kdo z vás je živnostníků, že dostanete všechno zadarmo, abyste mohli začít podnikat? Úleh, že nebudete muset platit daně po určitou dobu? Vy jako člověk, který třeba i zaměstná lidi v této zemi? Ne, tohle neexistuje. Jo, abych nezapomněl. Zdenek dneska, nebo včera jsi to posílal, prostě Zdenal řekl a dodržel, že globální pakty vezme a přepošle ten rozbor, závěrečnou zprávu, přepošle lídrům jednotlivých politických stran. A já tady ne, mám... Všem poslancům. A já tady mám takovou jednu moc hezkou odpověď. Slečna nebo paní? To si poslechněte. Je to od Pirátu a je to hrozně zábavné. Nevím, jestli slečna nebo paní, nechci, že jo, nějak křivdíti. Dana Balcarová. Vážený pane Chytra, musím se jménem paní poslankyně omluvit, ale asi vás zklamu. Globální pakt skutečně není žádný plán, jak obsadit Evropu migranty. Jedná se o vhodný prostředek, jak kooperovat při řešení otázky migrace, která je dost evidentně, která je dost evidentně kooperaci vyžaduje. Migrace? My už se tady nebavíme o nezákonné imigraci, ale už je z toho migrace, přirozená migrace. A chych ouvej. Takže dále. Argumentace salámovou metodou je na místě.
Nicméně mohu vám garantovat, že až se bude zdát, že nějací zlí lidé chtějí zničit Evropu zevnitř, tak bude paní poslankyně proti. No to je skvělý. A ještě, ale současný pakt skutečně nic takového není. Je to jen možnost konečně problém migrace řešit. Zdá se, že jiné možné varianty jsou nechat hraniční státy jako Itálii kolabovat nebo odstřelovat čluny na Středozemním moři. S dovolením ani jedno není přijatelné. Globální pakt je třetí možnost. S pozdravem a přání pěkného dne. A teď já mám pocit, že z nás udělali legraci za paní Danu Balcarovou. Nám odpověděl Tomáš Gutjarkovský, asistent. Víte, kdo to byli Gutjarkovský? Olympie, olympiády a tak dále. Takže to, mě to připadá, jako že si z nás fakt dělají prdel. Že ty piráti to přece nemůžou, nebo fakticky si vzal nějakou pěknou lajnu. Protože tohle není možný. Tohle z toho. Nějací zlí lidé, až budou chtít rozvrátit Evropu zevnitř, zničit, tak paní poslankyně bude proti. Lidi svatí boubelati, je toto vůbec možný? A tady tohle z toho někdo, tady ty asistenty, ty si tam někdo dosadil, aby odpovídali za poslance a poslankyně. Pro boha, co to je dneska? Co se to dneska děje? Jinak, co se týče globálních paktů, tak tenhle ten pamflet, když si to vezmeme, tak tohle vlastně to vychází z věcí, které byly naplánovány, které už jsou známy. Bavíme se samozřejmě o novém světovém řádu. Bavíme se o různých zmínkách, už třeba neposledně Caligariho plán z roku 1922. Toto si najděte. Co ten tam píše? Tenhle ten pán, který není žádnej fake, který napsal knihu a píše tam o tom, že je potřeba do Evropy dovážet lidi z Afriky a z Asie, aby vznikl nějaký azijsko-africký negroidní typ, jedna rasa. Tohle to není žádnej fake, on tu knížku napsal a vydal. To se dá pořídit. A tenhle ten blázen prostě tam nazývá evropskou rasu lůzou, nepotřebnou. Ježišmarja, to bych možná kecal, ale něco neuvěřitelného. Takže tady ty šašci, co tady píšou, jo, že to jsou bláboli a nesmyslen, tak jako říkám, nedej bože, aby nějakým nedopatřením tohle opravdu naši poslanci v čele s tím vypatlaným lhářem, Hamáčkem, tím islamofobem, který by tady prostě nejradši měl ten islám asi v celé té naší zemi a tvářil se, jak vlastně o nic nejde a jak je všechno v pořádku a jak oni se budou teda aklimatizovat a budou se přizpůsobovat a budou prospěšní a přizpůsobí se naší kultuře a tak dále a tak dále. Ježišmarja, Jan Horvát, abych ho nejradši vymazal, ale bohužel máme tu svobodu slova, svobodu projevu, že jo? Takže nemůžeme být jako ostatní. Jo, poslouchejte, a když už jsou té svobody, víte, co se dneska zjevilo za zprávu na Novinkách? Já jsem tomu nechtěl věřit. Dneska jsme byli právě na té demonstraci na podporu pana Orbána a maďarského národa, tak pak jsme byli s přáteli v restauraci a představte si, já nemůžu všechno sledovat, to není v lidských možnostech ani nikoho z nás vědět o všem, tak dneska na Novinkách CZ vyšla zpráva, a ty dobře poslouchejte, že zrušili Slavíka, zrušili českého Slavíka. Ano, slyšíte dobře. Nebude český Slavík, protože je potřeba
rekonstrukce pravidel, reformovat pravidla. Takže ne, že už se musí reformovat jenom pouze Evropská unie, ale ona se bude nám už bude se nám reformovat soutěž, která tady byla od roku 1961, jo, a bude se reformovat z jednoho prostého důvodu. Protože ti šmejdi, kteří ovládají média, jsou úplně na prášky z toho, že by to mohl ovládnout Tomáš Ortel. No Ježíš Maria, to je jediný důvod. Ne, že nějaký pravidla a že sociální sítě. Jak? Prostě dnešní technologie, všechny ty IP adresy a já nevím co všechno, že z toho nemůžete poslat více jak jeden hlas a blá, blá, blá. Jako to se nedá zařídit? Co to tady kdo žvaní? Ježíši Kriste! Jako to budeme zase jak za dob krále Klacka, jak v Mladém světě vycházely teda ty lístky a tam jste mohli něco napsat a poslat poštou. Takže já nevím, to zase pro změnu si nějaký dobrák skoupí 30, 40 tisíc mladých světů a napíše tam toho, já nevím, jak nějakou pojmenovat, toho hnusáka, toho bangu, nebo jak se vůbec ten šašek jmenuje, ta sprostota, naprostá sprostota. To, co on, to se nedá, zpívá, to se nedá vůbec říct, jako tak, že by třeba někdo takhle zase pro změnu manipuloval. Nebo jak, co, kde, co, pro Boha chce nějakým způsobem dělat jinak. Takže ano, slyšíte dobře, zrušili pro tento rok Slavíka. Tak mě tak napadlo, je, já tady něco vidím, počkejte, to bude prdel. Tak mě tak napadlo, že Král Jiří vyhlásí celostátní soutěž. Pojďme se složit na Slavíka. Jo, pojďme udělat sbírku a vyrobíme si sami svýho Slavíka. No a vyhlásíme soutěž. Uděláme si svoju vlastní na Facebooku. A dáme jenom jednu cenu tomu, opravdu tomu, komu přijde nejvíc hlasů. Nebudeme rozdělovat zpěvačku, skupinu, objev roku, skokan roku, ale hodíme toho hlavního. Udělejme si svýho vlastního Slavíka v České republice. A ať to vyhraje, kdo to vyhraje. Takže král Jiří vyhlašuje soutěž o zlatého Slavíka. Pojďme se na něho složit. Protože to, co tady ty šmejdi vyvádějí, to není normální. Oni se bojí, to je neskutečný, oni se bojí, aby náhodou zlatého Slavíka, který už měl loni vyhrát Tomáš Ortel, tak oni se bojí, aby ho fakticky nedostal. Takže král Jiří vyhlašuje sbírku na zlatého Slavíka a pojďme si udělat svýho. Vyhlásíme ty kategorie a uděláme... Hele, ale lidem se to líbí, oni jo, takovýhle takovýhle blbosti. Furt lepší než ty sračky. To museli zbláznit, polity, když to jistě. Jenom tyhle cty. Tak, tak. Takže obnovme si svýho Slavíka. Jestli oni ho nechtějí, tak si ho obnovíme my. A třeba ať to vyhraje Kája God. Mně ten chlap vůbec nevadí. Naopak po těch letech, že jo, prostě nějakých těch věcí mluví velice rozumně ten borec. Hlásím se do poroty. No prosím, no máme tady porotu, jenom to povalí. Takže říkám, uděláme variabilní symbol, aby se to s ničím nepletlo. Vybereme na Slavíka, necháme ho vyrobit, pozlatíme Slavíka a pak ho předáme. No jasně, proč ne? Teď my je nepotřebujeme. My nepotřebujeme televizi. Na co? To Českou vůbec no to vůbec ne. Tyhle sračky, kdo to má poslouchat? Já, jako to úplně zbytečný. Takže udělejme si svého facebookového zlatého Slavíka. Občanů České republiky, dáme tam ty kategorie, vyhlásíme ty zpěváky, skokany roku a bude tam i Klus. I Klusa tam dáme. A i toho Magora Bangu tam dáme. Ať je to demokratický. Ať je to co nejvíc svobodný. Že jo?
No a já nevím, třeba vyhraje červená karkulka. A nechal by to ještě trochu, počkej, Ivanka nám něco píše. Já zdravím Ivanku Kohoutovou. Je to ještě trošku přejmenovat, je to asi chráněná značka. Aha. Ne, tak Zlatý Slavík snad jako, už není chráněná. Ne. Ale když to dáme Facebookovej Slavík. Oni mají Český Slavík. A když to dáme Facebookovej, to něco před to nebo no, za to, tak to, už si to, může dělat, co chcem. A vůbec, prostě no, jasně. Slavík obecný. Zpěvanka roku. Takže berme to tak, jak to je. Prostě, jestliže tady někdo chce v naší zemi něco zakazovat, rozkazovat, přikazovat, určovat, jako to smrdí. To smrdí jako prase. Uděláme si vlastní vládu. No, to potom. To přijde. To musí přijít. Nejdřív potřebujeme Slavíka a potom vládu. Tak, nejdřív uděláme Slavíka. Musíme podpořit, nebo my zavedeme monarchii, když krále už máme. Jo, jasně. O tom žádná. Já, Karel, já Jiří první. Mě připomíná jednu pohádku Sůl nad zlato. No hele, já už to odložím, to stačilo. Takže berte to tak, že my spoustu věcí opravdu nepotřebujeme. Vůbec, uvědomte si jednu věc. Nový Slavík. Ten systém, ten zasraný systém potřebuje nás. Ne my jeho. My musíme převrátit to naše myšlení. Musíme to už konečně předsvaknout. Že ne my potřebujeme je. Oni potřebují nás. Na tom doprčit už musíme začít stavět. Ono to dneska krásně zaznělo vlastně i na té demonstraci před tou maďarskou ambasádou. Víceméně ano, protože oni i ty politici tam mluvili velice, řekl bych, na dnešní dobu pokrokově. Na téhle demonstraci byla zajímavá a řekl bych velmi pozitivní jedna věc, a to ta, že se tam skutečně sešli zástupci z různých politických stran. To ještě nebylo. Z různých politických to směrů. To fakt ještě nebylo. Kteří se shodli právě na tom jednom bodu, a to toho odsouzení toho přístupu Evropské unie k Maďarsku, což je velice důležitý, protože ať si každý jede ten svůj politický směr, jak chce, ale pokud něco ohrožuje vysloveně už suverenitu státu, nebo řekněme ty demokratický jakože principy. Rádoby procesy. Tak je v pořádku, že se takhle ty různé skupiny, které proti sobě normálně v jiných otázkách prostě bojují, že se spojí najednou a sejdou se na jednom místě. Vím, kdo tam ještě hezky mluvil. Byl to pan europoslanec Kohlíček, který jako jeden z mála se postavil v Evropském parlamentu na odpor tady tomuhle z tomu, protože většina těch našich šmejdů, třeba takový pan úžasnej Štětina, prostě samozřejmě sankce proti Maďarsku, ale tohle smrdí, to už tady bylo, tady tyhle sankce, tahle totalita, nepřipomíná vám to něco? 38. 68. taky, takže to tady chce dneska, pardon, někdo chce opakovat? To poučení nemáme, najednou, to je přesně ono, všichni naši rádoby poslanci, evropští politici, hrk pryč, Rusko, 68. ta hrůza, ta totalita, ta odpornost, ta okupace, to je nespravedlnost a to není demokratický, to je svinstvo největšího kalibru, co udělali vojska Varšavské smlouvy Československu tehda. A dneska chtějí posílat vojáky Frontexu, aby takzvaně chránili maďarské hranice? Takže o čem se to tady kurva bavíme? Co to je za ty šmejdy? Štětina a tahle ta banda Jourová a spol, Pehe nebo jak se jmenuje? Tady tyhle europoslanci? TOP 09 a tady tahle ta... Já nechci být vulgární, ale to se nedá nazvat jinak, než jako zmetci. To jsou skorumpovaní zmetci, jsou to vlastizráci, protože oni nejdou za zájmy národa. Nejdou za naše zájmy. Nejdou za zájmy těch evropských internacionálních globalistů, ano.
To tam dneska taky zaznělo. Taky to tam zaznělo, ano. A od lidí, od kterých bych to já nečekal, jo? Dá se že to, takovouhle ano, retoriku ano. Jako budou používat. Prostě určitě dnešní meeting, ta malá, dejme tomu, demonstrace před maďarskou ambasádou na podporu toho, co odhlasovali, co schválili naši, rádoby v uvozovkách bych ještě řekl, naši europoslanci a politikové vůči Maďarsku, tak dneska se to tam neslo v takovým jiným duchu. Jo, takovej, myslím si, že ty lidi tam odcházeli spokojení. Že to bylo poprvé něco takového, jak řekl Zdenek, opravdu se tam sešli politici, povedlo se to Žárkovi, ten to uspořádal, sešli se tam politici napříč politickým spektrem, by se dalo říci. Protože když si to vezmeme, KSČM, SPD, SPO, ČSSD, KSČM. To není vůbec špatný. Teď už jenom, aby ty politici přišli na to, že z těch jednotlivých stran bychom mohli vyzobat tady tyhle ty lidi, kteří jsou pronárodní, kteří smýšlí o vlastenecky a ty nám, ať nám vládnou. Koalice? K čemu? Tak zvolme si, udělejme ty volby jinak. No prosím, a máme to. Udělejme ty volby jinak. Ať můžeme volit osobnosti ze všech politických stran. Každej je tam 12 politických stran, tak bác, každý občan má možnost dvou hlasů z toho, anebo tam z toho subjektu. A nebo všechny hlasy dát tam k tomu subjektu. Ale pojďme dát návrh, pojďme to změnit. Ale to je o té jednotě, to je zase o tom, že bychom museli mít tu sílu. Ale tady byl zrovna právě na téhle demonstraci před maďarskou ambasádou příklad toho, jak by to mohlo jít. I když oni se nezhodnou na spoustě věcí, ten základ tam je, tak vyzobejme tyhle ty lidi, kteří jsou ochotní spolu spolupracovat. Vyprdněme se na nějaké koalice a tyhle nesmysle a jejich programy. My chceme přímou demokracii, my to chceme ty zákony ze spoda. My občané jsme ti, co živí tuto zem, co plodí děti, kdo je národ. My jsme národ, my máme to právo o tom rozhodovat. No ale my to musíme taky umět podat. Tak jim to pojďme říct, co chceme. A ne nějakým házením papíru do volební urny. Tam byl takovej malej příklad na téhle demonstraci, že by to mohlo jít s těmi politiky. No, ale je, vidíš, že ty lidi spojí právě až ten, když už je opravdu velký průser. A omezení národní suverenity je obrovský průser. Kor, když je to ještě podmíněný nějakým vysláním vlastně cizích vojáků, i když jsou to vojáci Frontexu, prostě na hranice toho cizího státu, to je něco prostě se o tom 68. Ano. Hotovo. Já bych jenom se ještě chtěl vrátit k těm globálním paktům, k důležitým informacím. Dneska hodně lidí se mě právě na demonstraci ptalo, jak jsem daleko s těmi letáky. Tak letáky jsou teda ta tisková verze je hotová. Já teďkon, samozřejmě my teďkon dojednáme tu tiskárnu, musíme dojednat nějak ty ceny, aby to bylo taky dostupné nějakým způsobem. A během příštího týdne ty letáky určitě budou už na webu a na Facebooku ke stažení, takže kdo si je bude chtít vytisknout sám, tak si je bude moct vytisknout sám. A rozjedeme i kampaň teda na to, když to někdo bude chtít zaslat poštou, tak prostě nebo jiným způsobem dostat, tak to bude fungovat přes ty webové stránky, co děláme, tam bude takový formulář, aby to bylo, řekněme, co nejjednodušší. Jinak chci ještě říct jedno důležitý datum, a to je 15. listopad, kdy do 15. listopadu se vláda, nebo 15. listopadu se vláda bude vyjadřovat ke stanovisku globálním paktům, jaké k ním zaujímá. Takže oni si to posunuli pěkně až takhle na, řekněme, tohle pozdní datum. K tomu schvalování dojde potom teda 10. 11. prosince. Takže na jednu stranu je to zase dlouhá doba ode dneška, ještě řekněme relativně do toho 15. ale na druhou stranu... To není dlouhá doba, Zdenku. No ale na druhou stranu nám to dává trošku
tak kdyby se k tomu postavili už teďkon a řekli ne, my to nepřijmeme, tak by to byl samozřejmě ideální stav. Takhle my budeme muset čekat do toho 15. listopadu, vlastně, jak se k tomu ta vláda postaví. Ale co jsem chtěl říct, tak samozřejmě do této doby my máme šanci ještě a musíme to udělat. To je prostě bezpodmínečně nutný, oslovovat další a další lidi a hlavně takový ty lidi, kteří říkají, nás se to netýká a mě to nezajímá a mě je to jedno, ne, prostě tohle s tím nemůže být jedno a my to prostě do nich musíme natlačit. A to ať už formou těch letáků, besed, který máme naplánovaný, já nevím, různých těch veřejných shromáždění, co máme připravený a dalších záležitostí, protože my prostě jinou šanci nemáme. A jestli ty globální pakty projdou a Česká republika je přijme, tak ten kratoučkej výčet, který je, jak pan Hamáček řekl, že to ale přece vůbec není, jako tam žádného nic nového není, tak ten kratoučkej výčet, co jsem vám právě vyčetl na začátku tohohle z toho vysílání, tak ten vstoupí v platnost hned vlastně po tom podpisu toho 10. nebo 11. prosince. A potom se lidi už budou jenom divit a neuděláte s tím nic. Vůbec nic. Neuděláte s tím nic. To prostě mezinárodní smlouva. A končíme. Jakmile se podepíše, tak z tý se strašně těžko odchází. Historicky se ještě nestalo, že by z podepsaný smlouvy někdo odstoupil. Víte, že se nepřipojilo k New Yorkské deklaraci, na které jsou postaveny globální pakty Maďarsko a Američan. Spojený státy americký. U Spojených států amerických je to jasný, tam ti to udělali hlavně z toho důvodu, že sousedí s Mexikem a v podstatě oni by museli Mexiku otevřít svoje brány a to by byla pro ně samozřejmě migrační pohroma a katastrofa. Stejně tak, jako pro nás bude migrační pohroma a katastrofa otevření bran v Africe, takže... Pokračování v tom, co je. Takže... Pokud tohle to bude pokračovat při tom lhaní, co se tady děje, a to, v tom je právě to veliké nebezpečí, že tady to lhaní těch, naprosto bezostyšné lhaní těchto politiků je podporováno médií. To je to nebezpečí, protože... Je to hrozná masírka, ta kampaň na ty globální pakty, teď myslím tu pozitivní kampaň, ta je vedená samozřejmě zase na takových věcech, jako je empatie, solidarita, humanita, ale z legislativního hlediska nebo z toho procedurálního hlediska, když se člověk do těch paktů podívá, tak tam jsou tak zásadní body, tak naprosto neslučitelný s našima azylovými nebo s naší azylovou a migrační politikou, že to bude, když jsem vám to tam četl, zavazujeme se, že změníme nebo předěláme naše migrační zákon. Politiky. To prostě nejde. Takže my bychom museli naše azylový a migrační zákony v podstatě upravit na ty globální pakty, aby jsme ty globální pakty mohli provádět. To je prostě jasně daný. To z těch kompaktů nebo z těch globálních paktů jasně vyplývá, protože pokud bychom je přijali a neupravili bychom naše zákony, tak my bychom ten globální pakt nemohli ani nijak plnit. A pokud v těch globálních paktech stojí, zavazujeme se, že změníme naše migrační politiky v oblasti poskytování zdravotní péče, v oblasti ochrany hranic, nekriminalizace migrantů a podobné záležitosti, tak tam prostě není co řešit. A ať si pan Hamáček říká v té poslanecké sněmovně, co chce. Přesně takhle balamutil pan Sobotka, když byla na stole New Yorkská deklarace, a Hamáček je úplně to samý, nemlich ještě to horší. Takže já chci na tohle to upozornit a znova říkám, my máme teda čas, řekněme, do toho relativně 15. listopadu, kdy se bude ta vláda, nebo kdy se ta vláda už teda vydá to stanovisko, jestli ano nebo ne. No a do té doby musíme prostě dělat nějaký, řekněme, kampaně proti těm globálním paktům, aby se nepřijali. Protože tady v otázce migrace teď na stole momentálně neleží nic zásadnějšího a nic důležitějšího. Páč Dublin 4 spadl pod stůl a ten se dřív jak příští rok předělávat nebo nově zpracovávat nezačne. On to nebude mít význam. Ono, pokud přijdou tyhle globální sračky, tak potom už není co předělávat. Tam už není co řešit.
A to je, jak mluvil Zdenek, naše zákony, smlouvy, odcházení z mezinárodních smluv, vypovídání mezinárodních smluv a tak dále. Doporučuji vám všem naši ústavu, myslím, že je to hlava druhá, nebo hlava první, teď bych nekecal, ale je to článek 10. A ten jasně hovoří, jakým způsobem je upraven náš zákon vůči mezinárodním smlouvám. Tak to, si to přečtěte. To v případě, že by došlo k té ratifikaci, tak, o kterou se tak strašně snaží Evropská unie. Jinak tady je od Karla Ošťádnického dotaz. Máš letáky podpořeny tím, že se mě vysokoškoláci ptají, z jakých to máš zdrojů? Ty zdroje jsou ty globální pakty. To jsou přímo výtahy z globálních paktů, ty texty, které jsou obsaženy v těch letácích a i v té rozborové zprávě, tak jsou přímo vytaženy z těch globálních paktů, z globálního paktu o uprchlících, z globálního paktu o řízení bezpečí. Vydělej prosím tě ještě jednou tu tvou biblioteku. Ale já tam nemám tu rozborovou to zprávu. Viděj to, prosím tě, buď tam, neviděj to. A já vám něco ukážu. Samozřejmě Newyorskou deklaraci. Co se týče vysokoškoláků, oni jsou indoktrinovaní politicky tím humanismem a těma, tam s nima asi nemá smysl moc diskutovat, protože s těma nepomnete. Já nebudu vůbec diskutovat. My musíme oslovit ty skupiny lidí, které oslovitelné ještě jsou, a já se obávám, že u spousty vysokoškoláků to nelze. Tak tady jsou ty zdroje, teda, kdyby se někdo ptal. Dovedete si někdo, prosím vás, představit, že tohle to, tady tenhle fascikl, si Zdenek Chytra vyrobí sám doma na počítači, nebo co? A všechny ty odkazy, to jsou stovky a stovky odkazů na další a další drobné smlouvy a já nevím co, jaký úpravy. Dovedete si představit, že toto, prosím vás, z těch 200 stran je fake? Pro boha, už se probuďte, vy paka pirátský. Ale tohle, to je jenom... To je jenom, malá část. To mám ještě tři plný šanony. Mně to je jasný, tohle je malá část toho. Proč by pro boha tenhle ten člověk dělal něco takového, že by doma falšoval, ty vole, 600 stran dokumentů? Ale tohle... Bože můj, ty vole, to je logika! Tohle to prostě nemá cenu těm lidem vysvětlovat. Ti, kteří tomu nebudou chtít věřit, tomu stejně neuvěří. Samozřejmě. Ti půjdou za takovým Kalouskem, Štětinou a podobnýma. Přesně tak. Ale my máme tu jednu výhodu velikou v tomhle tom. No, my máme jednu tu velikou výhodu, a to v tom, že pořád platí, že přes 80% obyvatel České republiky nechtějí nebo nesouhlasí s tou migrační politikou, nechtějí přijímat migranty na svoje území. Takže pokud nějaká, řekněme, poměrná část vysokoškoláků, a teď myslím hlavně těch pseudosociálních studií a podobných záležitostí, s tím má problém, no tak samozřejmě vždycky se nejde někdo, kdo s tím má problém, vždycky s tím bude mít někdo problém. Piráti s tím budou mít problém furt, protože to jsou... To je obrovský nebezpeč naší politické scéně. To teď tady nebudu rozebírat, ale samozřejmě, my musíme oslovit tu většinu, která se staví proti tomu. Já si myslím, že my máme velkou šanci to zvládnout a velkou šanci tomu zabránit. Opravdu ano. Já jsem tomu, co říká Zdeněk, taky nakloněn. Jsem tak nějak duševně, srdcem přesvědčen o tom, že opravdu tohle z toho není možný. Že tohle se nemůže stát skutečností, protože to je... Já nevím, jak to pojmenoval. To se nedá ani pojmenovat jako nesmysl. To prostě to nemá obdoby. Za historii lidstva tenhle pamflet nemá obdoby. To prostě to, co tam je psaný, je naprosto absurdní. To je naprosto absurdní a ona už je absurdní i ta Newyorská deklarace dokonce. Já jsem to včera říkal právě i na tom svobodným vysílači. Slobodný vysílač. Ano. Že právě i sluníčkáři, někteří takoví ti, řekněme, kteří jsou ještě svolní k diskuzi, sami potvrzují, relativně otevření, že ta Newyorská deklarace, na který jsou ty globální pakty postaveny, tak, že to je utopie a že je to neproveditelný. A ten, kdo by se vlastně pokoušel
to realizovat, ty postupy, které jsou tam uvedeny, plus teda samozřejmě následně v těch globálních paktech, tak je blázen a nikdy se mu to nemůže podařit, že z toho bude hrozný guláš. Ale samozřejmě, že to jsou jenom takové ty reakce, které jsem za ten rok, co se tím probírám, dostával. Ještě mi napadla jedna taková věc. Mám tady samozřejmě píšu si ze spousty z vás, spousty přátel, spousty příspěvků, spousty věcí. Teďka vám přečtu takovou věc, co se týče třeba pracovních smluv a poměru vás zaměstnanců k zaměstnavateli. Já z jistých důvodů samozřejmě nebudu číst firmu, protože i dneska je strašně jednoduchý zjistit, kdo z mých přátel v jisté firmě někdo se hlásí. Pracuje. No, zkusme to. Kdo pak to tam je? Milena Osvaldová. To první Milenku. Ano, zkusíme. Mě to včera nešlo nějak přidávat právě. Tak, uvidíme. Dívejte se, každopádně mám tady pracovní smlouvu jednoho z vás. Je to protidiskriminační politika, se to jmenuje. Jo? Společnost, pro kterou pracujete, je součástí skupiny, nebudu říkat, jež pro svou světovou působnost zavedla a uplatňuje na všech úrovních pro všechny své činnosti přesně přísně protidiskriminační politiku. Všichni zaměstnanci skupiny, nebudu říkat jméno jaké, se musí řídit následujícími obecnými zásadami. Při výkonu činnosti na pozici zaměstnance některé ze společnosti skupiny je však zaměstnancům přísně zakázáno, diskriminační chování, a to na základě rasy, pohlaví, náboženského vyznání, věku, fyzických či duševních handicapů a jiné. Samozřejmě to fyzických a duševních handicapů do toho zamíchali už jenom z toho důvodu, aby to bylo vyvážené. Je přísně zakázáno rozšiřovat nenávistné a nebo opovržlivé postoje vůči skupinám osob bez ohledu na to, zda se to týká předmětu činnosti skupiny, nebudu jmenovat jaké, či nikoliv. Veškeré kontakty a komunikace v rámci společnosti nebo s externími stranami budou probíhat s respektem vůči všem zúčastněným. Obtížná či nepříjemná rozhodnutí budou činěna v obchodním duchu bez jakýkoliv diskriminačních či opovržlivých konotací. Nedodržení uvedených zásad může mít za následek administrativní sankce vůči zaměstnanci, který se dopustil porušení těchto předpisů. Tohle jsou jenom takové ty drobky. Drobky před tím, než si v té práci nebudete moc ani uprdnout. Tohle jsou drobky toho, že jsme vlastně zatím stále lhostejní těm problémům, který se dotýkají už dneska každého z nás. Aniž bychom to přímo osobně jakoby pociťovali. Ale ta budoucnost je jasná. Pokud, a my tomu teda nevěříme, ale pokud by se něco takového stalo, jo, tak, jak jsme se bavili, končíme. Protože, jak řekl Zdenek, odstupovat od jakýchkoliv mezinárodních smluv je takřka nemožné. A s tou naší politickou scénou, tak o tom si vůbec nemusíme nic nalhávat. Dovedete si představit, že ty, co dneska sedí v europarlamentu a hlasují tím sprostým odporným způsobem, tak jak hlasují, že by se postavili proti tomu, co najednou zjistí, že asi není úplně to pravé ořechové? Dovedete si to představit, že najdou v sobě tu osobní odvahu, jak třeba pan europoslanec Kohlíček? Zapomeňte na to. Jsou to sráči. Zaplacení sráči 500 000 000 měsíčně. Představte si, že třeba, jak jsem zmínil, jistá paní Jourová
Za ten rok, prosím vás, za ten rok, co ona tam je, má přes 8 milionů korun. To si vynásobte 4. A pak se bavme o důchodu. 9 tisíc euro. A tak dále, a tak dále. To jsou nehorázné finanční prostředky. A pokud ten člověk není srdcař, tak na to sere. A tohle jsou europoslanci z ANO, z TOP 09. Nechci jmenovat, protože mě z toho je nablití z těch šmejdů. A můžu vám říct, že některý z nich fakticky potkat na ulici, tak si jdu asi sednout do báně. No Jiříku, já bych to už teda ti nerozváděl. Já ho mám fakt rád toho kluka, opravdu. A děkuju pánu Bohu takzvaně za Zdenka Chytru. Já vám říkám, vážení, tohodle člověka ještě nejsme stavu schopni docenit, co on udělal pro tuto zemi. Vůbec si to nedovedeme představit. Ne k toho, prostě komu čest, tomu čest. Berte to tak. Já jsem jenom hlásná trouba. O mě tady vůbec nejde. Tady jde o to, co ten člověk zpracoval. Dostal to do povědomí nás lidí. Dostal to do poslanecké sněmovny. Četli to tam. 25 minut to tam četli. Jeho zprávu. Víte? A kdyby někdo z nich do prdele řekl, dostal jsem tuto zprávu od Zdenka Chytry, tak můžu vám říct, že ho dovolit. Ale mě to ne, zase ne. Ale tady nejde, ne, tady ne, nejde o to, mě... pozor, tady nejde o to, že by to jako jeho nějakým způsobem jako pozbudil. Ne, tady jde o to, že ten člověk v té poslanecké sněmovně uzná to, že oni na to nepřišli. Že je to byla jejich práce a že uznali chybu. O to jde, že tady člověk se takzvaně dá do sebe a řekne, do prčic, představte si, já jsem na to nepřišel. Přišel na to někdo úplně jiný a jmenuje se tak a tak a já mu za to děkuju. Tak potom já říkám, ty vole, tak tenhle člověk šel do sebe. Ale, no, tak, ale je zase to o tyhle věci nejde, víš jak. Důležitý je vzít to, zpracovat to, poslat to dál. Je vám jasný, proč tak mluví, jo? Je vám to rozeberte jasný. Si to, hlavně to nepřijmejte. Ale ještě jenom když k těm paktům, tak já bych chtěl jenom ještě tři takový důležitý body, o kterých jsem nemluvil. Ty pakty jsou postavený. Přesně tak. Zde. Ty pakty jsou postavený na třech takových zásadních pilířích. Za prvý. Na inkluzi. Tam školství. Se píše na inkluzi všeho. Na inkluzi i společnosti, nejenom školství. Protože oni jsou postavený na motu nikdo nezůstane pozadu. Jo? To znamená, že v podstatě my se budeme samozřejmě mít povinnost přizpůsobit tempu a vzdělání těm migrantům a ti migranti zase by se měli přizpůsobit tempu a dokáže si to představit, takže nakonec to dopadne tak, protože my bychom je samozřejmě diskriminovali, protože oni jsou pomalejší a méně vzdělanější, takže my se budeme muset přizpůsobit jim. To je jedno obrovské nebezpečí. Proto taky školní inkluze a tyhle nesmysly, co tu byly. To všechno se všem souvisí. Je to tak. Druhá věc, ten druhý takový pilíř, je obrovská propagace a protlačování multikulturalismu, protože tam je článek, ve kterém se píše, že se budeme, nebo že máme povinnost přijímat jinou kulturu a jiný zvyky a jiný návyky a oni taky mají, ti, co sem přijdou, ti migranti, taky povinnost jako přijímat teda ty naše návyky a naše, jak to končí, víte všichni. A třetí je samozřejmě tam zastoupená i genderová ideologie. Protlačování genderu, tam například v kapitole, kde se hovoří o vydávání dokladů a víz, tak to je jenom příklad, tam je toho mnohem víc, ale tam se hovoří o tom, že musí být doklady vydávány genderově citlivě. To znamená, že prostě když přijde uprchlík a řekne, já jsem uprchlice, tak tam bude mít žena a ne muž. Jo? Takže takovýhle věci jenom. Je to opravdu, je tam opravdu... To jméno jsem ani neviděl radši. Je tam...
je tam opravdu úplně všechno. Úplně všechno, co si můžete představit pod pojmem multikulturalismus, gender, cenzura je tam obrovská, o tom už jsem mluvil několikrát. A samozřejmě já tyhle ty body právě já budu ještě dál rozebírat v dalších článcích. Ono to není skutečně jenom na jednu zprávu, ono se to musí rozebrat trošku podrobnějc a nemůže se to udělat všechno najednou, páč by z toho byl román. Ale to dáme a lidem se to bude líbit. Tak jako se jim líbily ty kvóty teďkon, co jsme zveřejnili, tak další vlastně to přesidlování, to bude další kapitola, tak to se jim taky bude moc líbit, jak si sem budeme přesidlovat letadlama pěkně Afričany a Araby na naše území. Já bych ještě zmínil jedno jméno, který tady dneska nepadlo a je velice důležitý. A i díky této ženské se vlastně ty globální pakty probírají, protože součástí globálních paktů je smlouva, která se jmenuje Istanbulská smlouva. A tady to, no je to tam, je to, ne? Mm-mm. Istanbulská umluva nemá s globálníma paktama nic společného, to je samostatně stojící smlouva. Mm-hmm. Ale tato smlouva je nebezpečná v tom, že ona... stejně tak jako ty globální pakty, tak i ona protlačuje multikulturalismus, ale hlavně tu genderovou ideologii. Přes ty rodiny. Plus ona obsahuje právě tam schovanou tu mezinárodní organizaci Grevio, takovou tu mezinárodní sociálku, která bude mít absolutní vlastně moc a pravomoc. A ta ženská se jmenuje Ivanka Schneiderová, jo, která už já nevím kolik let do tohohle z toho buší a upozorňuje na to, co se právě pod to organizací Grevio skrývá, jaké nebezpečí pro náš sociální systém, co se týče takzvané naší tradiční rodiny. Jo? Umísťování dětí, odebírání dětí a tak dále a tak dále. To je obrovské nebezpečí. Istanbulská úmluva už přijatá je, ale není ratifikována. To znamená, že ona je přijatá v tom režimu nezávaznosti. Že prostě... Zatím. A datum té ratifikace ještě není známo, ten termín ještě nebyl dán a nikdo teď momentálně v současné době není schopen říct, kdy ten termín bude. Takže zatím, řekněme, je Istanbulská úmluva, respektive její ratifikace u ledu. Takže tak. A Ivanka, tak od 5.4.2016, ano. Tak od 5.4.2016. Tak ty globální pakty se vlastně taky dělají od toho září 2016. Tři roky ta holka tady v tomhle tam už jede. Jo. Zdenda se loučí, já se pomalu taky rozloučím, taky páč toho mám přátelé. Už dneska. Máme toho tak akorát. A ještě tak akorát máme před sebou, takže nás toho čeká hodně. Pryč EU, já jsem díval zajedno. Se mnou nikdo nemusí diskutovat o tom, jak zaujímám stanovisko k Evropské unii. Já nevěřím na žádné zázraky, že by byla možná její nějaká, no, jak oni to říkají. No, já to slovo taky furt zapomínám. No, není to rekonstrukce, ale že se může... No, vidíš to? No, už jsme unavený, no. No, prostě nedá se to reformovat. Že se to může reformovat. Ne, nedá se reformovat, protože lidi, západňáci si volejí pořád ty samý internacionální socialisty a samozřejmě oni mají i v Evropské unii převahu a vždycky tam mít budou, protože západ je prostě ztracený, jako tím o tom jsem přesvědčený, aspoň momentálně. A pokud se neprobudí Západ, tak tady žádná reforma Evropské unie stejně nebude, jako možná, nikdy, prostě nebude. A my jediný, co, a to už tady zaznělo, to už jste tady psalo hodně z vás lidí, tak je jedině opravdu se velmi pevně spojit v tu V4 a postupovat jednotně jako V4. Tam bychom mohli trochu té Evropské unii šlápnout na krk. Rozhodně, a jak dneska říkal... A rozhodně říkal, mnohem víc než jako samostatný státy. A dneska to tam někdo z nich říkal, reorganizace, že vlastně, že vlastně k té V4 se by to chtělo přidat Rakousko. Bavíme se o Bulharsku, bavíme se o Rumunsku, bavíme se o Srbsku a tak dále, o těchhle z těch slovanských, že o národech na východ a tak dále, kteří by, my, jako ta společnost prostě musí k tomu dospět. Bez toho bohužel. Evropská unie, já bych tomu snad řekl ještě na závěr, to je, už jsem to taky několikrát opakoval,
Je to, jak když Evropská unie je vlastně rozbořený barák. Hmm. Tam už popraskaly základy, dveře už nejdou zavřít, okna jsou skřížená, spadl komín, střechou teče. Do toho baráku se dostane kdo chce, vezme si co chce a z toho baráku odejde s tím, co si ukrad. Tenhle barák nejde opravit střecha, nejdou opravit okna. Neopravíte nic z toho a i kdybyste to udělali, tak to znova spadne, protože nejsou dobré základy. Tenhle barák se musí strhnout. Chceme spolupracovat? Ano. Nikdo není proti tomu, že nechceme spolupracovat s jednotlivými státy v Evropě. Ta Evropa bude opravdu silná, když budeme spolu jednat společně. Ale ať to jsou suverénní státy, ať si zakládají na svých tradicích, ať mají svoji kulturu, ať jim nikdo nevnucuje to, co by měli dělat. Ale vypíchněme z těch států, co umíme nejlépe, co je dobré, jaké máme zkušenosti a na tom to postavme. To, co je teď, je absolutně... Největší vlna migrantů teprve přijde, musíme držet spolu, samozřejmě přijde, protože oni to se jistě, už, že... už tři roky, je už tři to... roky se jich 6 milionů to jsou... tlačí v Libii, v Jordánsku, v Turecku, dohromady teda. A tohle tam je nebude lze udržet, já nevím. Tady se bavíme o desítkách milionech lidí v OSN, pohybu. Plus OSN chce samozřejmě, nebo OSN mluví o dalších 67 milionech lidí, které by nejraději viděla přesídlena do Evropy. Takže ono nás to opravdu čeká, ale... Já chci ještě jenom k tomu dodat poslední věc, nebejt Merkelový v roce 2015, která vlastně uměle tohle všechno spustila a pozvala je. Ona řekla, že multikulturalismus selhá. To řekla v 2012. Tak nebejt toho, že ona spustila tu lavinu, tak v podstatě ta situace by byla dneska mnohem, mnohem klidnější. Ale oni se do toho přidali právě ty struktury neziskové organizace, které pořád to živějí. To prvotní rozhodnutí té Merkelové a živějí vlastně i takovej ten chtíč těch migrantů, kteří prostě chtějí do té Evropy, protože věří tomu, že tady prostě dostanou všechno tak, jak jim mama Merkel naslibovala. Takže to jenom teda na závěr. A já teda bych se s váma pomalu rozloučil s tím, že teda od příštího týdne se připravte na to, že to rozjedeme, tu kampaň proti těm globálním paktům už opravdu ve velkým a už připravím teda ty letáky, ten rozbor, tu zprávu rozborovou, takže těch materiálů budete mít k dispozici hodně a já tam budu postupně potom přidávat ještě další a další dokumenty, se kterýma bude potom jednodušší a lepší argumentovat. Takže to je ode mě všechno. Drazí a milí přátelé, jestli se nám tohle povede, záleží opravdu na nás všech. Vy, co nás teďka sledujete a posloucháte, i vy jste ti, kteří budou tvořit budoucnost našeho národa. Protože na vás bude záležet, jak se tohle uchopíte. Jestli využijeme tu šanci, kterou nám vlastně nabídl Zdeněk svou prací, anebo to pohřbíte. Je to o nás všech. Tak jak celou dobu mluvím, o nás všech. Není to o dvou lidech, o deseti lidech, je to o nás všech. Takže přátelé, mějte se hezky. A jak zaznělo dneska na demonstraci? Jeden za všechny, všichni za jednoho. Dobrou noc.